Zdarec, Mike Godwin a reakce, sem tam je to potřeba. Sibířán přece reaguje na každého, kdo reaguje na něho. 25.8. první video na Sibíka, nic bez odezvy. 7.9.2023 další video na Sibíka, nic bez odezvy. 27.11.2023 Další video na Sibíka. Nic, bez odezvy, ale Sibířan přece reaguje na každýho. Já vím, Sibík nemá čas, Sibík nestíhá. Musím si počkat, rok, dva, tři, možná potom dát dohromady nějaký argumenty. Každopádně, mám tady tři videa za sebou, co se Sibířana týká. Pojďme na to. Bad boys versus hodní kluci. Bad boys versus good boys. Postupně, pomaličku, prokoušem se tým, zjistíte, o co mi jde. Takže dneska se jdeme podívat na tady video Bad Boys versus Hodní kluci a vzhledem ke komentářům, tak usuzují, že to bude velmi zvláštní. Bad Boys versus Hodní kluci. Kdo z vás neví, ve zkratce Bad Boys jsou takový ti, co jsou na tebe zlí a... Fakt, Sibiku, fakt si myslíš, že Bad Boy potřebuje překlad? To máš tak hloupý publikum, nebo potřebuješ být tak názorný, abys nám vysvětlil, co je to Bad Boy a co je to Good Guy, co je to dobrý kluk? No tak. Jsou to tady ti fréři, mrdé cíčko, papapa? pa, pa. Versus hodně kluci jsou ti, co reálně tě mají rádi. Bad Boys vole jsou ti, co flirtují s jinýma holkama. Možná ti podvedou. Hmm. tak Bad Boy v prvé řadě je ten, co má na háku. Je to rebel, je to zlobivý kluk. To určitě není o tom, že jenom flirtuje. Sibe, možná by si z tohohle rozdílu všiml, kdyby u tebe fungovala jedna taková drobnost. A to je život mimo svoji bublinu. A to tě strašně přitahuje, takže jdeme se na to podívat. To je boj, vnitřní boj, který my holky v sobě velmi často vedeme. No tak tam záleží, jestli chceš vztah, anebo si chceš užívat v podstatě. Ne, to no přesně na tom nezáleží, ale to je jedno, pojď. když budeš s hodným klukem, tak tě nepodvede nejspíše. <tějí> Dobře, ok, ok, jasně. Bude na tebe hodný, bude se ti věnovat, bude tě mít rád, bude s tebou dělat aktivity, všechno tohleto, ale asi tam nebudeš mít nějaký ten vole zvrácený mozkový věm ty vole, co máš z těch bad boys. A tady je přesně ten problém té sibyřanové zhrzenosti a toho divného vnímání světa kolem žen kteří jsou na tebe zlí, nezajímáš je a možná tě podvádí. Jako když to řekneš takhle nálas, tak já si, nevím, pro většinu lidí je asi jasné, co by radší, ale... Říkal bych... Tak hele, v prvé řadě, good boy se ti bude věnovat, bude galantní, bude gentleman, bude prostě takovej ten, furt je s tebou a to tě začne nudit. Bad boy, bad guy je tejpek, který má prostě na salámu. Nepotřebuje lovit ostatní holky, ale vodí si tě na provázku, dá si tě na vodítko. A to spoustu holek opravdu vzrušuje. Ah, ha, ha, ha. něco jako chlapí, je to úplně to stejné. Chlapi chceme flundru. Ale aby ta flundra byla flundra jenom s náma. Něco podobného by chtěli holky, chtěli by bedgáje, chtěli by toho zlobivého, zlýho kluka, rebela. Ale aby byl rebel tak nějak jenom s něma o že mám srovnaný hodnoty, že jsem inteligentní osoba, ale i přesto jsem si někdy nemohla pomoct a Chtěla jsem prostě spíš toho bedboje, který prostě ze mě není úplně udělaný mm -hmm. a který mě má tak trochu jako naháku. Tohle mě fascinuje. Holky chcou kluka, který je má na háku a pak se diví, když je podvede. Hej, ty doslova si. Proč k tomu furt dáváš to podvádění? On ten bedboy nemusí být nevěrný hajzel. To jsou dvě absolutně rozdílné věci. Ty, ty, si si břeme bad boy, znamená být doslova, by jsme rebel když ti holka řekne miluju tě, jo, dobrý, psych. Ale to neznamená, že když ti holka řekne miluju tě, že řekneš to máš jedno, protože já stejně píchám tvoji ségru. Chápeš? Sibíku, začni fakt s tím letím něco dělat, to je fakt velký problém, kde ty to bereš, všecko, já mám pocit, že všecko, co se týká žen, bereš jenom přes postel a to z toho nejvíc negativního hlediska. Vyhledávala kluka, kterému si jedno, ale pak se diví, že tě podvede. Hele, není to úplně tak divné, bych řekl. Zároveň, chápu, tady ten první komentář, hodně štěstí samoživitelkám. Ano, v moment, co si vyhledáváš kluky, kteří jsou prostě zm***ve, pojmenujeme to takhle, žádný bad boys prostě, tak je jakoby trošku jasné, co se bude dít, že mu budeš jedno, ale to těm holkám podle mě nedochází. Ty holky si to romantizujou skrze ať už to je skrz sociální sítě, skrze vole filmy, seriály, protože tam vždycky ti boys, vole v té kožené bundě na motorce, jasné. A oni... Kožená bunda, motorka, dobře. Hele, a co takhle ještě k tomu knírek a Blue Oyster? To je ale zase bad boy, který už jinýho bad boye má. Oni si podle mě neuvědomují, že ti kluci takový nebudou měsíc nebo rok a pak se změní kvůli ním, protože holky mají hodně často komplex a potřebu měnit kluky, to jsem si taky všiml. A ono to takhle nev. Tak, holky velmi často nemají komplex a potřebu měnit kluky. E, to je hezký, že jsi z toho všiml, ale z toho tvýho úzkého záběru bych řekl, že je to poměrně e, velmi špatný srovnání k celkové gausové křivce. Ty máš vzorek 1% z toho, co mají zkušenost ostatní. Co mají zkušenost knížky a výzkumy. Nemáš pravdu, Sibířané. Ano, koluje starý vtip, že muž se žení, protože doufá, že žena zůstane stejná a žena se vdává proto, že doufá, že muže změní. Ano, ale je to jenom vtip. Jo, v, v, vtip sibe, v, Vtip. Funguje, takže v ten moment, co si takového kluka najdeš, tak bude tě nejspíše podvádět nebo flirtovat s jinýma holkama, protože mu právě budeš jedno, ale... Nesmíš pak naštvaná, protože doslova ty jsi našla takového kluka kvůli tomu, když si najdu holku, co má velké kozy, nemůžu být naštvaný, že má velké kozy, ty vole, že nemůžu dýchat. No tak jako hledá jsem doslova takovou holku. No to je ta moje etapa, kdy vlastně jsem vždycky dávala přednost takovýmhle klukům, tak jsem si říkala, že by už měla skončit a že bych se spíš měla zkusit zaměřovat na hodní kluky. Já tvrdím, ho ale mít v sobě trochu bad boje. Já nechápu z toho důvodu, že já jsem prostě... To byl dobrý komentář, to byl hodně dobrý komentář. Tě... Já mám ten postoj, že já jsem takový, jaký jsem, nebudu se přetvářovat. Řeba i kdybych se přetvářel. a... Je docela smutný, že si se nepřetvářuješ, tak... Tak prostě jako se nedivím, že jsi na tom taky na tom seš, no. Pak bych začal být s nějakou holkou. Já se nebudu přetvařovat další rok, dva, pět, deset, co s ní budu. Nebudu prostě, k čemu, víš co? Ale samozřejmě solidní vztah není založený na tom, že se máš přetvařovat. Solidní vztah uh, se buduje na vzájemném porozumění a solidní vztah se buduje na tom, že tak nikomu nelezeš do zadku. Jo? Ja? Ono to bude znít asi divně, ale žádná holka mi nestojí za to, abych se tolik snažil a přetvařoval vole rok v kuse. Takže já budu takový, jaký jsem. A jak tady psal ten typek, že stačí v sobě trochu bad boy. No tak když ho v sobě mám ze 100%, tak takový budu. Nebo naopak, když ho mám, v sobě nemám vůbec, tak takový nebudu. Takže si by nepochopil ani tak jednoduchý koment, jako je dobrý bait good guy s trochu bad boje. OK, Sibiku, jak ti to vysvětlím? takový good guy s trochou bad boje. je type, který má tu holku rád, záleží mu na ní, a zároveň s tím ta holka ví, že v tom nemá takovou úplnou jistotu. Ne, že je to hodný kluk, který je trochu hajzel, ale je to prostě barec, který si sedne, nesedne, nesedne na zadek z toho, že holka má teď nějaký rozmar. To jsem třeba předvedl já svojí manželce, když mi jedno řekla, že taky může jít domů, tak jsem mi odpověděl, jo, můžeš. Ještě nejsme se vzali teda. Teď, kdyby mě řekla po svatbě, já taky můžu jít domů a já jí řekl, jo, tak můžeš, tak půjde v pokoji vedle. Jo. Jakoby přetvářovat se s někým, chci, s kým chceš jít do dlouhodobého vztahu, jakoby semeletět. Jak si to vybereš, s kým jdeš do dlouhodobého vztahu? Jdeš do nějakého vztahu a ten vztah snad nějakou dobu vydrží, uvidí se jakou. Nevybírám si s touhletou holkou, jdu jenom na 14 dní, díl to nevidím, ale tuhletou holku, to si vezmu, s tou do svatebního vztahu. Jsi normální? To, dřív nebo později, první věc a druhá věc, jak tady řekla, že se začne zaměřovat spíše na hodné kluky. No to zase znamená, že ona se chce přeprogramovat, že... Ne, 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 to zase neznamená, že se chce přeprogramovat. Ale dobře, Ona pojď? nemá ráda ho hodné kluky, nebo nechce být s hodnýma klukama, protože jí přitahu bad boys, což jako já chápu, jsou lidi, které přitahuje ty vole sledovat, jak jejich partner spí s někým jiným, ty vole, jsou lidi, které přitahují různé věci, ty vole. Takže chápu, že tuhle tu holku prostě přitahu bad boys, je hodně takový holek, ale ironicky ty holky potom je přitahuje ten obraz toho bad boye, ale potom je nepřitahuje to, co ti kluci reálně dělají, to, že na tebe reálně sedou. Jako holky fantazírou nad tím, jak je to strašně sexy, že kluk vlastně z tebe není udělaný a že si mu jedno a že jsi, no, většinou holky, co mají rády podníšování. A, nebo jsou navenek dominantní a vevnitř submisivní, tak. Ježiš, to fakt takový vztahový expert normálně, až se mě z toho dělá blbě. Ech, a my... Hele, já bych řekl, že možná checkout je uh, relevantnější v názorech. Bych se poznal hodně. Ale pak nemůžeš být teda překvapený, že ten kluk tak virálně... To není na představa v tvojí hlavě, on reálně k se bude chovat jak z... Ale to se těm kam potom nelíbí. Achem. A ano, možná bych řekla, že to, když chodíte s hodným klukem, že to není taková ta... No jasně, není to, vole, ten adrenalin, ne nemáš takové emoce v tom. Tak teď je otázka, jestli... Tak to je snad poprvé, co jsi řekl něco normálního, rozumného. ano. Chceš jako, že z toho vztahu emoce, anebo chceš stabilní zázemí. Ze vztahu jste vždycky emoce, říká se tomu láska sibe. Vždycky chceš ze vztahu emoce. Nechceš nikdy být ve vztahu s někým, s kým se budeš nudit a kdo bude zábavný asi tak, jako na tohleto planý koukání na tvý planý video. Vždycky v tom chceš nějaké emoce. Proto je to vztah. Vztah je občas bitva, občas kompromis, občas ústupek, občas malá výhra, občas malá prohra. Nikdy. To není bez hádky, bez emocí, bez vyjadřování, monotoní. To je vztah. Hodně holek mi tady napíše, má to být obojí. No jo, Angel, tak si najdi kluka, který to má obojí. A nehledej si jenom hodného nebo jenom bad boy, jako. Ne, není to obojí, je to o vzájemné zhodě. A na to nemusíš být good guy nebo bad guy. Na to můžeš být klidně bad guy, který má všechno na salámu. Ale tvoje žena je tvoje princezna klidně ten borec může být úplně extrémní bad guy, který se popere kvůli každé šaškárně. Ale ženské vždycky nabídne rámě. To je ten good guy s tím bad guyem dohromady. Není to jenom o zahýbání si bíku, není to jenom o posteli, smíř se s tím. Zkus si najít holku a zkus nebyt už tak moc zhrzený, furt pořád dokola a řešit všecko jenom, že jde každému o postel. Ve finále voní jde, ano. Ve finále jde o ten akt rozmnožování, ale ne primárně. Víš co, je hodně kluků, kteří jsou prostě takový ti hodní rodiny typ, ty vole, miluje tě všechno tohleto. A... Rodinný typ neznamená, že bude hodný. Rodinný typ může být alkoholik, který tu holku bude být od rána do večera, ale budou spolu mít pět dětí a o ty děti se bude prostě třeba starat, anebo taky nebude. Rodinný typ automaticky neznamená hodnej kluk. Tady je tolik, tolik přešlapů od toho si náš to hezký není. A necítí potřebu k tobě být... Z... Na druhou stranu máš člověka, který je k tobě prostě debil a necítí potřebu k tobě být hodný. Tak si najdi nějaký kompromis ty vole. Toxická zamilovanost, která je na jednu stranu úplně wow, motýlky v břiše, ale zároveň ona vám tak hrozně ublíží, že já si reálně myslím, že není. To mi trošku zní jako definice vole, hraniční poruchy osobnosti, protože často ty holky, co mají hraničku, tak se do tebe zamilují, nedokážu bez tebe být, nedokážu v podstatě ani fungovat, pokud nejsi s něma, navážu se na tebe extrémním způsobem, i když víš, že je to zničí. Dobré být až tak toxicky zamilované. To automaticky neznamená hraniční poruchu osobnosti, to automaticky znamená to, že ten člověk je prostě mladý a nemá ty své emoce úplně pod kontrolou. Vyvíjí se, hledá, tápe. E, Sibířané, ty se tak rád dopouštíš různých soudů a, a hlavně vyjádření na stranu psychiky, vždycky někoho, až to hezky není a přitom máš. Stejně jako já, jenom gimple s maturitou, na vešku se zpětra. Takže bych jen chtěla trošku pozbudit vás, které taky možná bojujete s tím, že si vybíráte mezi hodným a takovým jako bedbojem že opravdu ten hodný je vždycky lepší varianta. A... Tady, tady to tady je přesně ten správný komentář. Třeba dospět emočně, intelektuálně, vnitřně a sexuálně. Potom si dáš sama odpověď na dilemu tvojich boys. Toto je super komentář, ano. To bych mohl podepsat. Tady, tady od Peterka je to... Zumlu to? Myslím... Tady od Peterka je to doslova dopismené asi nejlíp řečený. Že vyspiješ, uděláš si v tom pořádek. Že ta zamilovanost přijde vždycky až třeba po nějaké delší. Mě fascinuje, že tohle to řeší jako že holka řeší tohle tohledně kluku. Já jsem nikdy neviděl kluka, že by řešil, jestli se chce bad girl nebo good girl. <laughs> ne, že ne. Úplně přesně to, co jsem řekl na začátku. Hele, všichni chceme tu bad personu. To je úplně normální. Ten adrenalin nás láká. A naprostá většina chlapů chce flundru. Doslova. Hla by ta flundra byla flundra jenom s ním. Opakuju se. Ano, chlaby to taky řešej. Sibí, svět je velký. Ve světě je hodně lidí. A tvůj názor, bohudík, není ten platný světonázor. A nevím, proč to Jenom říkám, že jsem to neviděl. V době a že je to prostě takové jako true opravdový vztah. A hlavně to nejlepší pro vás. Já to vidím z toho pohledu, že mladé holky mají radši bad boy, protože dobrodružství, fanta... To by se zdivil, kolik zralých žen začne, bych nevěr, začne být nevěrných právě proto, že hledají ten adrenalin. Když už to táhneme přes tu postel, že hledají to vzrušo, to divoko, že ji to konečně někdo udělá, na sedačce v autě, na zadním sedadle, kde je riziko, že je u toho někdo uvidí. To by se zdivil, jak tohle to není spojený s věkem, když už se obrátíme na tu sexualitu. A já hlavně fakt největší problém za mě je v tom, že ty holky si představují, ten ideál toho bad boye, že si to fantazirou, ať už to viděli v seriálech, na kterých vyrůstali ty vole, nějakých filmech. Jenže pak jim nedochází, že on reálně se tak k ním bude chovat. To není jenom poza, to není jenom, že on vypadá jako bad Boy. on reálně prostě na tebe bude kašlat. Ale jo, vy, si víku, no tak. Zrovna speciálně vezmu například sebe, já mám vizor a velmi často i projev bad boye. A co jsem v jádru? Citlivý, pozorný kluk. Ty to máš přesně v obráceně. Aspoň jak já tě vnímám v poslední době, v od určité doby, kdy jsi e, se stál přereakčnělým samozvaným volek kritikem všech holek. Ty se snažíš působit jako ten dobrý, pohodový, vyrovnaný kluk, který je skoro mnich, ty, o, otec scholastikus, ale vevnitř se jenom dutá ty kev nic, prostě check out 2-0, 3-0, etc. Snaží se navenek působit strašně chytře, jaký máš přehled, ať už o psychologii nebo o čemkoliv, přitom o tom víš úplně kulový. Ty mu napíšeš, že ti něco je, že ti je špatně, cokoliv, že se ti něco stalo, on jakoby se na tebe vykašle. Ale s tím ty holky nepočítají. Tady je podle mě ten největší kámen úrazu, protože holky chcou bedboje, ale pak si stěžují na bad boy, Právě proto, že oni si... Oni A když kluk a i holka dostane tu good girl nebo toho good guy, -e, Taky si ztěžuje, že je to taková nuda. To je taková nuda. Prostě hej. Tam chybí ta jiskra potom. Tam chybí takový ten zápal, takový to divoko. Jsou ten obraz toho boye, ale nechcou, aby reálně k ním ten. On, oni podle mě holky chcou, aby měl ten obraz bedboje, ale zároveň se o ně staral, když musí. Ale zároveň k ním byl hnusný, když oni chcou. Jinak řečeno, holky moc neví, co chcou. A když už to. to hlavně, že kluci to víno. Hlavně, že to víš ty. To ví, tak, to je dost nesplnitelné, aby ten kluk takový reálně byl. Ano, může se ten kluk přetvářovat a hrát to, ale jak říkám, pokud to chceš dělat v dlouhodobém vztahu, <tějí> hodně ještě si... Hej, prostě, prosím, Bířana, je jenom sexuální otázka a přetvářka. A ta holka je stejně ve finále šlajská, že jo? Takže co, co chceš vlastně řešit? Chci se zeptat, v čem vůbec ní to vzrušení z Bad Boy? No podle to bude, vole, seriály, filmy, tak kultura v kolem toho. <tějí> To nemyslíš vážně. To zrušení z toho bedboje, kde může pramenit zrušení z bedboje, kde může pramenit zrušení z adrenalinu. Pro boha, proč asi lidi chodí skákat bungee jump? Protože to je tam největší nuda. Protože je to sáska do loterie. Aha, že by adrenalin, může tě to stát všechno, ale můžeš se hodně dobře pobavit. Můžeš projet všechno na jednu jedinou kartu, anebo můžeš všechno na jednu jedinou kartu vyhrát kde se bere hazard, kde se bere absolutní potřeba riskovat. Přesně na tom samém místě, kde a proč lidi chtějí bad boje. Nebo bad girl, chlapi. O čem je vztah přesně tak? O čem je vztah o riziku? Budoucnost není daná. Budoucnost může být 14 dní, 10 dní, nebo taky 10 let. A nebo 3 roky, dvě děti a rozvod. Ale prostě, ano, jsou to televizní seriály, ano. Protože hlavně 20 letí dneska nejvíc koukají na televizní seriály. Každý večer se přilepí k TV Nova Sibíku, vytáhnou krabičku fapesníků a dokud není každý fapesníček zmáčený, tak nekončí se sledováním. Ano, nevyspytatelnost, silné moce, vysoké sebevědomí a podobně. Úhodného kluka, holka předpoví jeho chování na dva roky dopředu, nuda, stereotyp nula emocí. Dává to smysl. No? Třeba dospět emočně, intelektuálně, vnitřně, sexuálně, potom si sama odpovíš na dilema tvojich boys. Podle mě je to taky částečně tím, že prostě mladší holky radši inklinou k těm bad boys, protože zase více vzrušení, bla, bla, bla. Minimálně. Přitom stačí jenom říct, hele, toto je dobrý koment, pravdivý. Ne, podle mě <laughs> Oni to vnímají jako více vzrušení. A já nechápu jednu věc, nebo lépe řečeno no, to pojď, chápu. Ale nechápu tak, jako, že tak na to lidské úrovni, proč něco. Mě... Samozřejmě, že to chápeš, jasně, že to chápeš. To by bylo hrozně špatné, kdybys to nechápal. To sami čekáme u Čeklauda. Pojď. Tyři kluci se tak extrémně mění kvůli holkám. Protože já mám postoj, když mě nebude chtít tahle holka, tak mě chce nějaká jiná, takže já s tím nemám problém. Jako já... jisto, pro mě je důležité vědět, že ta. Počkej, ty uh, si běřané, ty jsi psychopat, ti neříkají nic city když mě nechce tahle holka, tak mě chce jiná. Aha, a tam možná bude trošku zakopaný pes. Tady někdo nezná pojem jako opravdových citů. nikdy, nikdy nikomu nebudeš sedět na 100%. Nikdy, nikdy. To se nestane. Ale vy si musíte umět víc říct, ne, že jí že ale víš tak já ti takhle nesedím, tak běž do já jdu dál, jedu za další holkou. Hele, tak nulákrát třeba tisíc holek je furt nula, že jo. Ale e, ve vztahu musíš dělat kompromisy. Do vztahu musíš přinést strašně moc, ale zároveň s tím si něho strašně moc musíš dostat. Ne, že tak já jdu dál. Co? Ano, pro jedno kvítí slunce nesvítí, ale to rozhodně neznamená, že to máš střídat jako ponožky. Ale tak si vlastně řekl, že byť nesnášíš šlajsky, byť nesnášíš promiskuitní ženy, tak ty sám. Protože já mám názor, že když mě nechce tahle, chce mě další, tak jsi vlastně sám vnitřně obrovský promiskuitní. Blbý, co? Takže jsi taková zakuklená šlajská asi, no. Holka mě nechce a vím, že mě chce nějaká jiná, tak můžu jakoby za ní. Ale měnit svoji osobnost a své chování kvůli nějaké holce do té míry, že jsi jakož good boy, ale budeš se přetvářovat, že jsi bad boy, hej, upřímně žádná holka mi za tohle nestojí, ty vole. Já mám spíš takový dobrý dojem, že za to žádné holce nestojíš ty, ale řekněme se takhle, bad boy. Jestliže budeš dělat něco, co té holce vadí a ta holka ti to slušně řekne, bylo by docela dobrý, kdyby si zdal majzla na to, že to prostě dělat nebudeš. Například ty nebudeš třeba vyhrožovat, nebo nebudeš flirtovat velmi okatě s ostatníma holkama, protože ti řekne, hele, tohle fakt jako nebylo hezký, víš, já stojím vedle tebe. Bylo by asi okej okay říct, hele, promiň, to jako fakt jsem ujel nejí říct, A víš co, se ti to nelíbí, tak já jdu za tom druhou, to má taky zájem. Tak je taky pošle do prdele, víš? A tak to dopadne, že skončíš sám. Oh, wow, wow, wow. Vnitřní boj, není to spíš vnější boj, co si budou mě se dostat jako mě uvidí. Si řekněme, že, ti bude, až ti bude 30 a budeš chtít bad boje. je pravda. Hodní kluky mám ráda, takové jsem se našla. To je asi hezké. Je to příroda, u takzvaného bedboje čiší sebevědomí bývá dominantní alfa samec a to, že mě pocit, že ji ochrání, je to. Bad boy, když už by byl bad boy, něco, tak spíš sigma než alfa. Okay, no, vás... Speciálně alfa rozhodně není bad boy. Alfa jako vůdčí typ, sice může být dominantní, ale není bad boy, není právě ten hajzel. Alfa jako vůdčí typ je právě good guy. Opravdu se mluvám, ale přijde mi, že slyšnu párkrát bad boy opustil a nezbyvalo jí nic jiného, než se obrátit na druhý typ. To je taky pravda. Reálně, když se zaměříte na... To je pravda. Ano, přijde mi to. Ano, přesně. Borka je zhrzená. Borka tady doslova do projeví svůj názor ohledně toho, že vlastně řekne lidem, hele, nehledejte si fakt ty hajzly, nestojí to za to. Už je to zhrzená mrcha. A ano, si by nám řekl, že je to pravda, takže to musí být na 100% pravda. Jo? <kly> ano. A se nebudete se zaměřovat na to, abyste se líbili nějakým holkám, tak se těm holkám budete líbit více, protože v momentu... Co... Jo, pozor, hodina psychologie, vraťme se. Líbili nějakým holkám, protože vám ale přijde mi, že slyšu párkrát opustil a nezbyvalo jí nic jiného, než se obrátit na druhý typ. To je taky pravda. Reálně, když se zaměříte na sebe a nebudete se zaměřovat na to, abyste se líbili nějakým holkám, tak se těm holkám budete vý, líbit více. Ano, ano, přesně. Holky mají do sebe, nejraději do sebe zakoukaný kluky zaměřený na sebe. Ano, to slova, do Si děláš srandu, ne? Pojď. Protože v moment, co se zaměříte jenom na to, abyste se líbili holka, tak to sebevědomí je falešné to je jenom vy, co se snažíte zalíbit holkám, ale když reálně vám budou jedno, jak vás vnímají holky, protože víte, že vás nějaké holky vždycky chcou, tak vám to sebevědomí začne růst. Tak počkej, jestliže... <laughs> už, to, už to, že víš, že tě vždycky nějaká holka chce, znamená, že máš nějaký sebevědomí. Uh, jestli se zaměříš na sebe, tak se z tebe stane takový frajer bajer. Jo? To holka moc nechce. Jestliže se zaměříš na vzájemnou komunikaci, tak se té holce budeš líbit už jenom proto, že z tebe bude cítit, že o ní je výš normální, přirozený zájem. Nějaký tady uh, ostatní věci, jako hele, jediný chlap na diskotéce, který zbalí tu jednu nejkrásnější holku, je ten, který o ní vůbec neprojevuje zájem, je absolutní bullshit. Přirozeně. Takže jednoduše, kašlete na to, jestli po vás holka chce se good boy, bad boy. Prostě buďte sami sebou. Jo, ten největší kriple, jak jeho kdy potkala. <laughs> Guru lásky Sibiřan, ano, no, tak nějak bych to mohl, možná mohl dneska nazvat. No holku si 100% najdete. Možná ne teď, možná ne za měsíc, ale v nějakém časovém horizontu si holku 100% najdete. Určitě se to nestane, když budeš ty holky přehlížet, anebo když jim úplně extrémně položíš do zadku. Vždycky si nějakou holku najdeš, ale v jednom případě na tebe něco zbyde a když na tebe něco zbyde většinou, tak jako není úplně dobrý. A nebo si ulovíš něco, co bude hrozně drahý Ferrari. Oba dva případy jako nejsou úplně OK. Jo? Komunikace. Komunikace dělá totálně nejvíc. Jak ve vztazích, v mezilidských vztazích, v rodinných vztazích, absolutně ve všech. Komunikace. Ne, nezaměřovat se na sebe, nezaměřovat se na ženu, prostě bavit se, otevřít se a nechat jí, ať se otevře. To by možná mohlo fungovat, ne? jo? Pokud na sobě budete pracovat a nebudete se zaměřovat, musím být bad boy, protože teď je to tady. musím být good boy, protože buďte jací jste, pracujte na sobě a to sebevědomí vám půjde nahoru. Jsem vždycky líbí, když bylo v těch filmech vyzobrazeno, sebe mhm. sebevědomí ti půjde nahoru, i když se zaměříš na sebe. <kly> no a najednou zjistíš, že o tebe žádná holka vlastně nemá zájem, to ti fakt zvedne sebevědomí. <kly> Přesně. Přesně. Hej, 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 Sibet, ty jsi totální expert. Ti bad boys, tací ti největší frajeři na střední škole, jak potom jim je 40, jsou rozvedení, jsou tlustí a zničení ze života. Radši. Mně se strašně líbí, jak se Sibiřan vyzná ve všech těch věkových kategoriích, má krásný přehled a má zkušenosti na rozdávání. Akorát, že vůbec. Dobrý, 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 dobrý. Jdeme na další video. Protože já bych to chtěl tak jako hezky navázat do sebe, Sibířán má velmi těžce předpojatý názory, absolutně zkreslený, absolutně mimo. A absolutně největší sranda potom je, když se dostane do konfliktu víceméně sám se sebou, <koh> protože OF slečna s ním má problém, akorát, že ona s ním vlastně jako úplně problém nemá. Dneska se jdeme podívat na jednu slečnu, která dle všeho dělá OOF a vyjádřila se ke mně v 8-minutovém videu na Instagramu. A zároveň by to měla být slečna, která zháněla můj merch na to, aby v tom, v tom nafotila fotku. Tohle trošičku osekáme, za 32 minut to fakt jako nedám. Taky na OF, to znamená, že mě chtěla úplně ha, big brainová, dviždi musí Tak i když teda tak strašně moc chtěla můj pozornost, tak jí teda tady dáme tu pozornost tím, že si na ní zareaguje. Já jsem extrémně dlouho na nikoho nereagoval. Antišlajska šlajska klap. Pokud se nepletu stále, by to mělo být dostupné na bavé Hater vtf, a nejsem si jistý. A mě se zdá, že Ale prostě mi to nedá, protože jste mi psali hodně do zpráv různých věci. Já jsem si udělala z Sibiřana a dala jsem si na svůj Instagramový účet do jeho tričko Antišlajska a napsala jsem tam, jestli to má někdo na půjčení, že bych to chtěla nafotit sed na online. Vzhledem k tomu, že tohle to dělá hodně holek, hodně holek vyloženě, používá ten termín šlajska a říká hodně věcí k tomu, aby mě vybudili k tomu, abych natočil reakci, že ti lidi, ti lidi se nemusí myslet, že to je sranda. Hodně holek používá termín šlajska, jo. Dobře. A jako většina těch holek, co tohle dělá, tak to nebere jako srandu. Oni reálně chce prostě na ně reagovat, protože vidí, že když na ně zareagují, tak na tomhle vedlejším kanále to má kdekoliv od 50 000 do 200 tisíc views. A oni to vidí jako formu reklamy. Ale oni to furt vidí jako špatná reklama, taky reklama. Upádně. chtěla bych se vyjádřit. Ale ano, o těch tím letím poskytuješ cloud, což je jako pravda. Tak si si Běžanovi, který si nemyslím, že je nějak jakoby extra špatný, asi, nebo já nevím, já ho moc nesledu, jo jakože není to nic, že uh, bych ho nějak jako sledovala a úplně se o něj zajímala, to vůbec. Už několikrát jsem slyšela o tom, že ho nějakoby často řeší jakoby kontroverzní lidi a hodně hejti on dostává les... hodně lidem do povědomí, že on les... je špatné. OF samo o sobě špatné není, vůbec tak se do toho dostaneme, ale jenom abych to tak nastěl. O, OK, najednou OnlyFans není špatný, jasně, je to platforma, ta za nic nemůže. Nil ve Já bych neměl problém s OF, stejně jako s kontentem pro dospělé a podobně, kdyby se to. Ne... <středý> <szedý> tak proč ti vadí, když se holka vyfotí ve spodním prádle, nebo třeba v plavkách a ty si z toho úplně, úplně na vohrabky. Hned mladým lidem a na platformy, kde jsou převážně mladí. Jo, a myslel někdo z vás na děti, Ježíš Maria, to kolem mě prošlo v poslední době tolikrát v rámci zákonu České republiky. Myslel někdo z vás na děti, oni ti mladí, totiž chudáci, ono je to pokřivý. Ano, on totiž v životě neviděl ženskou v plavkách, ten 15-letý kluk a v životě nad takovou fotkou nedal rukodílo a v životě by to neudělal, kdyby se to neobjevilo na Instagramu. Tajemství internetu. Největší vývoj internetu a rozmach je právě díky pornu. A to vynecháme ten fakt, že holka, která má na Instagramu fotku podle legit pravidel, to rozhodně nemá jako P tématickou fotku. Jo. Protože by to jinak smazali, a dostala by bán. Lidé, já bych neměl problém, kdyby OF prostě existovalo. Dobře. A lidi 18+, plus? ano, stále se mi nelíbí ty taktiky, které ty holky používají k tomu, aby emočně se navázali na toho kluka. A ti zoufalci, kteří mimochodem jsou taky problém, jo? Ti zoufalci, kteří to platí, jsou taky problém. Ale co by mi. Proč by měli být problém? Mm, dobře. OK, to mě zajímalo, to, tak teď jsem zvědavej. tady řekli na tohle feministky, tak by určitě bylo, že don't blame the victim, neboli neobvinuj tu oběť. Tak kdyby do holky se nedělal marketing skrze TikTok, kde jsou prostě malé děti převážně, Instagram úplně to samé. My s tím takhle balancou na hraně těch pravidel pro komunitu daných plánů. Takže počkej, jako vyfokit se v minisukni a v podprsence je balancování na hraně pravidel. Sibiřane, ty nechod na bazén. Tam z toho dostaneš normálně mentální breakdown. To tě složí to tě rozklepe, praskne ti v palici a budeš vyřízený. Platformem a hodněkrát to prostě překračujou. Kam? Podívejte se na Rota na ten má ty vole milion videí o tom. Tak zrovna Rod Welden, ano, to je skvělá, skvělý příklad. Podívejte se na Rota Veldena, na kterýho to extra vyskakuje. Zajímavý je, že já s uh, contentem, jako je Rod Welden, nemám absolutně žádný problém. Proč? Protože ten content nevyhledávám. Tak na mě neskáče. A zrovna Rod Welden, který 10 minut žvaní kolem něčeho, co se dá říct za dvě minuty, je absolutně fantastický případ. Hlavně, aby v tom bylo UFO. Že na TikToku nebo na Instagramu je nějaký nový trend, kde prostě borky mají všechno venku. A ten TikTok, po případě Instagram robot, to prostě nedokáže chytnout, protože to udělali nějak lišácky, že to prostě ten... Nějak lišácky to udělali, dobře, jasně no. Hmm, dobře. Automatický robot, který to projíždí ty příspěvky, tak to prostě nevidí. Já nemám problém se stránkama pro dospělé, bla, bla, bla. Dokud se... Já mám pocit, že s tím máš hodně velký problém. Obecně s každou ženskou, která prošla kolem toho, že odhalila víc než kotník. nevyužívají lidi, to znamená, že ty se emočně na někoho napojíš a pak ho ždímeš s peněz. S tím... Ty počkej, ale o tom je právě content pro dospělý, využívání lidí. Víš, ono, content pro dospělý se záběrem na ledničku funguje jenom na určitou sortu lidí s určitým specifickým fetišem. Mám problém, stejný problém, jako to, co mám s Gamby, ty prostě slabomyslné lidi využíváš k tomu, aby si viděl prachy, protože máš spolupráci s Gambou, vole. Já ty pamatuju, když opat říkal, no lidi tam neprohrávají, něco takového říkal, byla sranda, vole, určitě. A druhá věc, kdyby se nedělali promo na stránkách, kde jsou převážně malé Já <tějí> bych. Na Instagramu rozhodně nejsou převážně malé děti ani na TikToku. Je tam směska všeho a speciálně malé děti vzhledem k pravidlům užívání této platformy. Tam jako úplně nemají co dělat, že... Tak k tomu chtěla vyjádřit nějakým způsobem, protože lidi mi psali, že jako ať se hlavně nepouštím do si Sibiřana, že jako... Hej, do toho! Hej, holka, držím ti palce, já jsem se do něho pustila, zatím se stalo úplný No, tohle mě velmi štve, mě štve, že já mám kolem sebe nějaký kult osobnosti, ale úplně upřímně, jako v určitých momentech je to samozřejmě příjemné, protože vidím, že ti lidé mě mají natolik rádi, aby se mě zastávali. Na druhou stranu, mě to štve v tom ohledu, že potom na mě právě lidi nereagují a jakoby to je můj kon... Ale já na tebe reaguju a co s tím děláš? Nic? A to už zcela konkrétně, jsi čtyři měsíce? Jsi zajímavý. Content. Já se strašně rád hádám s lidma, Jeden z velkých důvodů, proč jsem začal točit videa, kdo z vás mě sleduje. Do, do... Já mám takový dobrý pocit, že se spíš hádáš, ne, že se hádáš s lidma, ale že máš rád monology, kde ten druhý to argumentaci prostě neustojí. Další dobu tak vidět, že první rok jsem to dělal absolutně bez monetizace, tudíž mě YouTube nepušoval a já z toho ani neměl peníze, dělal jsem to čistě, protože mě prostě baví se hádat a argumentovat s lidma. Mě, mě prostě baví říct můj postoj, poslechnout si jeho postoj a snažit se ten jeho postoj zničit. Mě tohle... <coughs> tak teď už vím proč na mě nereaguješ? Protože tam horko těžko můj postoj půjde jakýmkoliv způsobem zničit, že? to baví. Takže já budu jenom rád, když mě lidi budou reagovat, budeme si vyměňovat názory. Jsem si jistý, že hodně názorů třeba říkám blbosti a jsem rád, když mi to někdo konstruktivně sundá, ten názor. Uh -huh. Že řekne, tady jsi řekl blbost. Pracuju na tom. Protože tady tohle tohleto a já řeknu, no jo, jenže já jsem tohle myslel, takhle, tudíž se to nevyvrací, chápeš, tohle mě... Ne, to se nestalo ještě pořád. Prostě baví mě úplně rozdretí, že nechci mít s ním nějakou konfrontaci a tak dále. A já úplně jako proč? Já jediný co, tak jsem prostě z toho udělala prdel, protože vím, že je extrémně proti tomu. A já bych se k tomu člověku chtěla vyjádřit tak, jak na mě působí. Je to mladý kluk. Za mě působí. Počkej, neříkej, že burk je taky ostravak nebo něco. Prostě, já myslím si, že některé jeho názory jsou. 21, brzo 22, ty vole, doufám, že mi popřeje tak narozeninám jsou prostě úplně totálně že mimo a některé názory jsou dobrý. To by... Souhlasím. Souhlasím s tou holkou tady. Některé jeho názory jsou absolutně mimo. Sibiřanovi názory, co se týká vztahu, přístupu k sexu, přístupu k holkám a přístupu k samostatnosti holek jsou totálně jako aus. Jeho názory na eh, drama, na cringe, na bizar mně přijdou docela zajímavý. Tohle tohle je taky štve, když někdo řekne, že mám mimo názory, já jako... Tak počkej, nemůžeš říct, že tě štve, že něko, někdo řekne, že máš mimo názory, když přesně před chvilkou si řekl, že tohle chceš slyšet. Že chceš, aby se s tebou lidi hádali a vysvětlovali ti, co děláš špatně, aby jsi jim to mohl vyvracet. Teď se popíráš, teď se popíráš, konzistence zero. Ono je hezké, že to řekneš obecně, ale prosím, řekni, co přesně. Mě by to fakt strašně zajímalo. Že když mi někdo řekne, máš špatné názory, ok, tak já se nemám jak bránit, vole, a řeknu, nemám. A... To tu holku asi nepochopil úplně teďka, aktuálně, o čem mluvila. Jo? <laughs> já, já se Sibíku aktuálně bojím, že si úplně nepochopil to, o čem ta holka mluvila co se snažila vyjádřit. <clears throat> Nastínila situaci. Ne, že by řekla, že ty máš napitel názory. Ona se k tomu třeba dostane. A on řekne, máš, a bude jak malé děti, vole, máš, máš. Ale když mi někdo řekne přímo proč, tak já můžu buď to osvětlit, jak to myslím, a proč si myslím, že nejsou špatné, nebo si uvědomím, tyhle je to je fakt debilita, co jsem řekl. Ale myslím... Tak v tom případě, vzhledem k tomu, že čtyři měsíce čekám na tvoji reakci, aspoň nějakou, a no tak si možná asi uvědomil, že je to debilita? Nebo jak to mám brat? Myslím, že těží hlavně z toho, že přebírá většinový názory. Z... Tak tohle není pravda. Jakoby velmi, velmi, velmi často. Kámo, kdybych přebíral většinové názory, tak se potom neděje, kámo, že existují Facebook, Instagram, Twitter, všechno skupiny, kde mě lidí hrotí ty vole. Jakože fakt do... Žádné kolem, žádné takové skupiny, ani Instagramové stránky jsem já bohudík neprošel. Ale je fakt, že od určité doby uh, si tvorba jde do kytek, co se týká právě reakce na ženy. Nebo reakcí na ženy. Jo? To no, není mě tam hrotí jako fakt, jako fes. A já nemám důvod převědět většinové názory. Já jsem tady si to postavil celé na tom, že prostě říkám svoje názory. Ano, to souhlasím. Sibiřan říká svoje názory a nevždy musí být pravdivé, nevždy musí být evidentně podložené zkušenostmi. A v případě třeba uh, naštění jednoho muzikanta z PEDOF, ILIE nebo tak nějak, ta pravda může být sakra hodně daleko. Není potřeba mi důkazy, že jo, přece stačí si říct, tak to je, protože to je můj názor. A pokud moje názory se shodnou s většinovýma názorama, tak to jako fajn možná, ale nedělám to kvůli tomu. Hmm, já mám takový dobrý pocit, že ty jsi spíš strašně rád, když eh, vytvoříš nějaký názor, sdělíš nějaký svůj názor a ve finále se stane to, že spousta lidí ten názor přejme, převezme takový jako incel gang. Ale třeba v rámci zhodna těch reakcí na bizár, tam je to OK, jo, nedávat bizáru cloud, neřešit spíš ten bizár jako nějakým způsobem odignorovat a tak dále, tam, tam souhlasím. Co se týká žen, nesouhlasím, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Mě toto to začíná docela nudit už furt se nic neděje. A ty dává do svých reakcí. Tu... A zrovna teda v dnešní době, kdy jdeme čím dál tím více do liberálního progresivismu, tak bych neřekl, že můj názor, že OF je špatný, by byl úplně většinový. Když se v při když si říkal, že OF je dobrý, ale že zneužívání kontentu, pro... zneužívání lidí v rámci kontentu je špatný, já tak nevím. Já už se v tom začínám ztrácet, ta konzistence je fakt jako taková jako větej mogul. V tom většina lidí najde a řeknou si, jo přesně tohle si myslím já. My jsme úplně stejný prostě. Já si prostě myslím, Teď popsala, jak fungují reakce v podstatě. Že to je přesně ten. Teda, pro někteří se na reakce samozřejmě dívají, aby zjistili, co se děje, a pak je tady druhá část, která ví, co se děje, ale zajímá je ten názor. Kamu... Jsou lidi, kteří jsou schopni se podívat na pět různých youtuberů, na jednu drámu vlajku. Druh reakčního kanálu, kdy někdo, kdo je kontroverzní, vydá něco a přesně ten nejlajkovanější komentář pod tím příspěvkem, tak to jsou přesně si názory. Protože to jsou prostě hejty, který. Hejty. Si myslí hodně lidí v naší toxické společnosti. Toxické, dobře, takže já jsem myslel, že ty vole, ona tady na mě půjde jemně, ale tak už jsem se dozvěděl, že nejlajkovanější komentáři jsou moje názory, co jsou hejty a jsou toxické, tudíž bych si z toho mohl odvodit, že moje názory jsou hejty a jsou toxické. Ale upřímně, tvrdit o někom, že šlajska je hejt, protože za šlajskou ty máš schovaný něco jiného než vodácký nebo modní nebo stylistický pojem upřímně eh, zhazovat někoho, protože dělá OF v jakékoliv formě je hejt. Vymyslet si o někom něco, protože si myslíš, že to tak je, je hejt. Takže ano, ta holka má pravdu. Spousta tvých rádoby názorů jsou hejty. Třeba i dobře mířený, ale, hele, zhodit někoho, zdupat někoho, sestřelit ho, není otázka argumentační bitvy. Je to otázka to člověka tak srazit, aby ani neskoušel argumentovat. A to je hejt. Hm. Jo, prostě bohužel. Byl bych rád zase, kdyby jakože řekla nějaký příklad. Je, takže jasný, že s ním budou souhlasit. Já si myslím, že... No a ty uh, Počkej, ty bys si chtěl příklad, jo? <těk> Hmm, tak pojďme na to. Tak třeba tvoje názory ohledně spíkra Jíry. Už to se směšňování speaker jako reproduktor Jíra, jo. <kly> A když jsme se na to dívali trošičku podrobnějc, tak tvoje názory ohledně Andule. S tou holkou bych nechodil. Dobrý tam je, že ta holka by nechodila s tebou, takže to je úplně v pohodě. Ale... Uh, vyložit si vyloženě názor, něčí nějakou message po svým, přeložit si to tak, jak mi to vyhovuje a vytrhnout si to z kontextu, je hodně špatně. A ať už jsem to komentoval u Andule, nebo jsem řešil tvý rádoby filtrování humoru, kdy ty tvrdíš, že máš velmi černý humor a velmi jako zběsilý humor, ale jo, pojďme tam, nebo když jsme to řešili, počkat, já se tady vrátím, jak se podívám, jak si v tom udělám pořádek, jak neskáču od A do Z, Sibiřan a feministky a cenzura humoru. Já jsem ti tam dal docela za pravdu, ale prostě ty si tu feministku rozdupal stylem, který nebyl úplně jako korektní, nebyl úplně OK. Jo. A neřekl bych, že to na spoustu lidí nemůže působit jako hate. Ty strašně rád reaguješ na toho, kdo na tebe reaguje do té doby, dokud víš, že ten člověk to není schopný od a ob argumentovat. To není hejt pro změnu. To je připomínost. Nedej Bůh, aby nám Sibík prohrál nějakou argumentační válku. To by byl hrozný problém, že? Jo, to je přesně ono, no. Teď je otázka, jestli to je kvůli tomu, že máme stejný názor, nebo on, že oni ten názor mají na ode mě. Ten kluk není vůbec hloupý a nemyslím si... Pvole, děkuju, cením si. Dobře, taky si nemyslím, že by si byl hloupej. Jediné, co já si opravdu myslím, je, že prošel nějakou komplikovanou životní situací, která mu bohužel e, dala velmi, velmi nevhodný pohled na ženy, a tu plam na ženy, které třeba mají OF. A e, stahuje sebou na tohleto emoční dno vis. Když, má, když jedna holka nemá zájem, tak vím, že má druhá tak na tohleto emoční dno sebou stahuje spoustu dalších lidí, kteří jsou v životě ještě méně zkušení, než je zkušený Sibiřan. Že taky si nemyslím, že v některých věcech má špatný názory. Myslím si, že ty názory... No to většinou bývá, že já nemám špatné názory, dokud se nedostanu s tím člověkem do rozepře. to... většinou bývá, že já nemám špatné názory, dokud se nedostanu s někým do rozepře. Aha. A je tak trošičku egocentrický, ne teďka? Ale jenom malinko. Slychávám poslední dva roky, nebo jak dlouho točím. Ty máš fakt super názory, ale v tomhle tom, teda kde my dva se nezhodneme, tak máš fakt na ní názor. Ale jinak všude, kde se zhodneme, tak to je super. To většinou tak bývá, že OF holky mi řeknou, že jsem strašně super a chci to jakož tak změkčit, a pak řeknou, no ale OF, to nemáš pravdu. Tak eh, tohle je trošičku něco jiného. Taky ti že máš skvělý názory. To je jen takový jako decentní pokus o icebreaking, který já třeba osobně nesnáším. Miluju, když za mnou někdo přijde a řekne mi, hej, máš skvělý videa. Ale. Potřeboval bych se na něco zeptat. <laughs> jo, jo, to je, to je přesně to samé. Ale si běžené, to jako ve finále, nejsi špatnej. Ale. Ale jsou témata, na které ti chybí zkušenosti a jsou témata, na které ti chybí nadhled. A to téma je ženy, OF, vztahy. Tak jako logicky, ty děláš OEF, tak asi jakoby úplně nebudeš zastávat mé názory, jo. Jako jsou tam převážně fakt dobrý, ale uh, myslím si, že každý se za stolem. On když je dobrý, tak to použila i ta holka použil jsem to i já. Cokoliv řekneš a dáš za to ale, tak všechno, co jsi řekla před ale, si tím smazal. Ano, to tak funguje v řečnickém světě. A nechci být jakože taková, že reak... Tak schválně, schválně. Teď mi řekne, že za stolem se ti to říká dobře, bla, bla, bla. Jestli tohle použije, no uvidím. Na to, jak on působí, protože já chápu, že on si chce zachovat soukromí tím, že má. A už jsme u další věci. Kámo, zatím Borka stihla zatím říct snad všechno, co mi lidi říkají poslední dva roky, když mi nemají co říct na mé názory či argumenty. Maska si jenom za počítačem u stolu. Tak už ten na zem, nevím, jak to čemu pomůže. Si hater, a chytratečko, asi toxicky. To, to bývají nejčastější věci, co mi lidi říkají. Takže ono to je hezké, ale to je docela ad hominem. Jakoby ty útočíš na mě, neútočíš na Ano, uh, řešit to, že má kuklu, je víceméně nesmyslný v rámci hodnoty, argu, hodnoty argumentu. Tady souhlasím argumenty. Já bych byl velmi rád, když se teda hádáme o tom, že se nedohodneme na něčem, aby si řekla teda, ty si myslíš, že v špatné, protože využíváme chlapy. Jenže tady podle statistiky, anebo z mé osobní zkušenosti, nebo cokoliv. Ale většinou holky místo toho řeknou, máš kuklu. To je super, ale co to má co společnost s tím, o čem se bavíme? To lidi používají většinou, když nemají je co říct čest... na ten můj názor či argument, tak začnou točit na mě, protože to je nejjednodušší. Já to jako naprosto chápu a myslím si, že je to fakt jakože hodně dobrý tah, protože. Nejle, ona na tebe ale neutočí, co sibe. Vlastně jakoby nikdo na něho nemůže osobně nějak zaútočit. Nepoznal jsem influencera, který by neřekl, že mi to závidí. Každý jeden člověk, se které... Já ti to nezávidím. Tu spocenou hlavu, zapařený uši a vedro jak hajzl mi za to, abych měl trošku víc soukromí navíc nestojí. Doslova se se bavil, který už je nějak větší a zažívá také ty denní interakce s lidmi a ty obtíže, co to může přinášet. Samozřejmě i hezké věci, ale i obtíže. Tak mi každý řekl, že to je extrémně chytré. Každý je krásný, eh, krásný nadsazení situace, ale lživý. 100% to neřekl každý. A že mi závidí, že jsem to takhle udělal a že by si hodně často přáli, aby taky byli anonymní. No, no je to hodně dobrá obrana, myslím si, že to je super, ale myslím si taky, že úplně... Já si řekne, že můj názor nemá váhu kvůli tomu, ty vole, že jsem za kámo, tak splní bingo, jinak se reaguje anonymně v kukle a ještě k tomu s připravenýma odpověď, nebo prostě reaguje průběžně na něco, ale je tam sám, není v žádné konfrontaci a tak dále. Jediné, co by se v konfrontaci stalo, že bych o mnoho častěji použil vyplňková slova, protože tady můžu ty tři sekundy se rozmyslet, co řeknu, ale v konfrontaci tě tři sekundy stojí jakoby docela hodně, já nevím, jak to vysvětlit. Že když prostě se zastavíš v konfrontaci, tak to působí blbě, může znerv. Ne. Ne, to rozhodně nepůsobí. V rámci a jakékoliv diskuze, kdykoliv se s kýmkoliv bavíš a dáš si pauzu. Jo? Přesně tak, jak to dělám teďka já. Vynecháš ty vyplnkový slova, tak mu dáváš to čas zpracovat. A jestliže si myslíš, že argumentuješ a musíš argumentovat plynule a souvisle a pořád a tím, že si dáš pauzu, tomu člověku dáš šanci ti skočit do řeči, tak na to existuje krásná korektura. Hej, já jsem ještě nedomluvil, jestli ti to nevadí. Jenom tak jako pro jistotu, nejvíc, nejhorší, co můžeš udělat, je právě používání vyplňkových slov. Já to dělám sám. Jakože, a tady takovýhle různý vyplňování toho prázdného prostoru, jsou úplně zbytečný. Když dáš člověku čas to zpracovat, dáš člověku čas se nad tím zamyslet a pokračuješ si v klidu dál, tak tvoje slovo má potom mnohem větší váhu a podobně, takže bych hodně často používal jakoby um, a jo, ale bych rád dekonstraktnul tohle přesvědčení, co má hodně lidí, co mě nemá rádo. Dobře, sundám si kuklu, co se změní, jakože to budu říkat. Názory asi budeš mít stejný, na tom se nezmění nejspíš nic, ale pro lidi se změní to, že si tvoje názory spojí s reálnou tváří na jedné straně ti to přinese víc fanoušků, na druhé straně ti to přinese víc hejtrů, na třetí straně samozřejmě pár lidí se sebere a řekne, tak to je desiluze, tohle je toto. No a na třetí straně se taky může stát, že pod tou kuklou vypadáš jak maminčin mazánek a lidi se ti prostě a jednoduše začnou smát. Může tam být cokoliv, se svým obličem tady. Někdo mě bude napadat? Nemyslím si. A pokud ano, jsem na to připraven. Někdo mě bude chtít dát k soudu do toho. Tyhle ty vyhrušky jsem si zažil. Už jsem párkrát říkal, že na tohle mám jakoby specifikované právníky, kteří mi s tímhle tím pomáhali a po případě do budoucna že určitě pomáhat budou. Takže se nic nezmění. Jediné co, takže bych byl možná lépe nasvícený, protože jako já jsem, já jsem dobře nasvícený. Tady vidíte tyhle první věc, taková, co mi. Tak to rozhodně dobře nasvícený nejseš, ale to je v pohodě. Tady dělá ten stín modrý, mám tady světlo a Akorát, protože mám černou míginu, černou kuklu, tak jakože tak blbě vypadám ještě s tím černým pozadím. Dobře, to ti nechám. Byl bych lépe nasvícený, ale lépe by to vypadalo. <laughs> A myslím si, že ne, možná, kdyby uh, někdy konfrontoval něco s lidma na jeho úrovni, když to takhle řeknu. Na moji úrovni? Tak by mu třeba došly slova. Já nevím, co ty myslíš na moji úrovni. Takže intelektuální, po případě, to, to si myslím ale, že se děje. Minimálně, alespoň verbální. Sibíku. Je, protože hodně lidí, na které jsem točil výdá, tak jsou stejně chytří, ne, lí chytřejší. <tější> Adel, Sugar Danny, Datel, který z nich je prosím ti chytřejší než ty? Protože jestli je někdo z nich chytřejší než ty, tak to na tom nejsi moc dobře. Já, tak jste prosím tě, jako i chytrý člověk může udělat blbost. A já si nemyslím, že jsem to nějak jakože Einstein. Myslím si, že jsem takový mírný nadprůměr, může, může to znít jako vždycky, ale tak jako. A já už jsem konfrontoval hodně influencerů, když jsem je potkal. Oni o tom nikde nemluví, ale už se to párkrát stalo. Tak stoprocentně, kdyby si konfrontoval nějakého influencera, který by se s tebou potkal i jako že by si ho fakt potkal, tak budeš asi už dávno revealnutý. Já ti jako úplně nevím. Ale jestli, že jsi konfrontoval už hodně influencerů, který si potkal. <laughs> no, tak to asi ne, že? Já silně pochybuji o tom, jak moc si vážíš svého soukromí. Že chodíš s kuklou v kapse, uvidíš influencera, zaběhneš za roh, nasadíš kuklu, jdeš mu vyčinit verbálně, a následně se otočíš, když do Něco takového jako Superman na ruby. Spíš si myslím, že když prostě po ulici, uvidíš nějakého influencera a v rámci zachování tvého vlastního soukromí mu prostě nic neřekneš a jdeš dál. Tak by nebyl tam moc problém. tomu, že on si většinou vybírá v oběti, který uh, jako si myslím, že ho konfrontovat nemůžou natolik, aby se mu nějak jako vyrovnali a tohle si myslím, že jako komplement vůči. Více mě ano, já teď s tou holkou souhlasím. Jak vyrovnali? A já si, jo, takže ta si myslí intelektuálně. Já si... A, ano, konverzace a vzájemná argumentace má něco společného s intelektem? ale ne úplně stoprocentně. Si nevybírám obětí, ono se něco stane, já na to natočím, kam točil jsem. Točil jsem na hlavní kanál, kamo. Sugar Šopahlík, Shopaholic Adel, pak ta Štěpánka od Lišáka, na to jsem netočil přímo na ní. Tady na vedlejší na ní nejspíše budu točit, to uvidíte. Dezolátí, na ty jsem točil taky hodně víc. Tak to je zatím všecko jako dost hloupoučký, že jo? To jsme zatím v levelu IQ dost nízko. Dej opát a všichni tihle ti lidi. Já si nevybírám oběti podle toho, kolik mají followerů nebo. Ne, určitě. No, tak kde je ta reakce na mě teda? Mně jedno, jestli mě nějaká fanbase přestane mít ráda. Mně jde o to, že dělám vída ohledně toho, co mě štve, po případě něčeho bizarního na internetu. Kdybych chtěl dělat vída na základě toho, abych si proti sobě nikoho neposlal, tak bych ztratil tu esenci mě. Proč ty vlastně dělám? Protože já mluvím o tom, co mě štve. Teď se stalo to s tím to, jak komentoval to, co se stalo v Praze, bla, bla, bla. Zrovna dneska jsem viděl na Entropik Twitteru, že vyhodili i z týmu z Entropiku. Jak by Čeklaud, víš co, Čeklaud má konexe na metlu. Kdybych chtěl se dostat do těch spoluprací pořádně a do všeho tohohle, do toho pořádného biznesu s něma, tak bych nehytil Čeklauda hejtí každý, i ten, co má spolupráci s metlou. Čeklaud je takový ostřelovací panáček, jo, ale já si myslím, že zatím, co si vyjmenoval, tak to tam nebyla ani jedna nejostřejší tuška v penále. Buď to hlupák nebo hovat. Takže ano, vybíráš si svoje oběti, oběti svých videí, svých reakcí. Na základě toho, že je tam velmi dobrý předpoklad, že se neubrání ty z toho, jako verbálně, ty z toho vyjdeš jako brutální, namašlený vítěz a víceméně má to svoji výhodu. Pokud máš intelekt takový, aby tě ten průměrný a šlechce podprůměrný intelekt nebyl schopný jakkoliv sejmout, a tak jo, tak to tak funguje, ano že bych se pak přes něho mohl dostat k Metlovi, nebo Voj, přes Vojtu bych se mohl dostat k Metlovi, ale jakoby nepotřebuju, já jsem taky svůj, no, říkám, co mě štá. On prostě neútočí podle mě na lidi, u kterých ví, že by to mohl být průser, protože by si mohl zkazit jméno. Doslova. A tady by asi nešlo o zkažení jména, tady by asi šlo opravdu jenom o to, že by tam bylo riziko, že to Sibík nezvládne argumentačně. Ale kámo, ukaž mi jednoho člověka, na kterého neutočím, protože bych si mohl změnit jméno. Jako já se nemyslím, že na lidi utočím, já jim vytýkám věci, no, protože může to bráda Speciálně na OF holky utočíš. To nejsou regulérní reakce. Prostě už to posměšný šlajská, který prostě je, má u tebe úplně jiný význam, než je standard. Už to, že prostě nemáš rád. Co, co určitý lidi dělají, a je jedno, jak to dělají. Je jedno, jestli na tom of -ku má holka doslova písmene erotickou aktivitu a sexuální aktivitu, nebo jestli třeba jenom předvádí svý modely spodního prádla, nebo jestli předvádí svý modely e, nějakých kolekcí oblečení, všechny házíš do jednoho pytle. Takže mm -mm, nesouhlasím s tebou. Dočení. Ale útočí hodně na lidi, kteří jsou celkově v Česku hejtěný. Já už to video nedohledám, ale moje nejstarší, jedno, jedno z mojich nejstarších videí bylo na Čeklauda, který v té době měl snad 4-5 tisíc lidí na Twitch streamu. Jeden, v ten moment byl největší reakční kanál, lidi ho milovali a jeho reakce. Natočil jsem tady teď se dívám, tyjo, video na Alagiu má čtvrt milionu za devět dní, děkuju. A každopádně a nejvíce milovaná influencerka na české scéně. Připadá ti, že jakoby jsem na ní neutočil, když jsem doslova udělal video, které se jmenuje falešná influencerka, když se jste... teď... Mm -hmm. No jo, a na koho? Alagia. Kolik je let? Jak dobře dokáže argumentovat na bránice? OK, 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 OK. Tohle toto bude pokračovat ještě nějakou dobu. E, víceméně Sibiřan brání teď aktuálně na místě, kde se úplně bránit nemusí, kde úplně nemusí nahazovat ten styl e, té ofenze, a toho nesouhlasu, protože dá se říct, že Borka s ním svým způsobem souhlasila a vyměnila si na něho nějaký názor, což je ale špatně, protože prostě má názor, který se neslučuje se si novým názorem. A tohle to pokračuje. OF Slešna mi odpověděla. To už není tak dlouhý, to má 16 minut, to by se mohli zvládnout celý. Slešna, na kterou jsem dělala včera video, tak odpověděla na Instagramu a pojďme se na Instagram Stories. Jo, už mi nemusíte psát, že si vyřadnu udělal reakci. Pojďme jeho video klidně podpořit. Pod videem je můj komentář o tom, jak tu reakci vnímám. Rád, abych na to asi zpětně zareagovala a nevíte, jak se dělá ta reakce, aby tam, to, aby tam, běželo to video. Jo, a ale to přes kompo, to nevím, jestli zvládneš. Přesně tak, každý má názor. Co to je? To je argumentační faul? Sibiku. Ty instantně zhazuješ. Proč? Předpokládáš, že by to nezvládla, nebo by to nezvládl její partner, nebo jako co? Proč, proč takovejhle zbytečný argumentační faul? A to nevím, jestli zvládneš. Dobrý no. Každopádně asi nikdo z nás by takovou přítelkyni nechtěl. Se baví o tom, že by nikdo z nás nechtěl přítelkyni, co má... Počkej, jdeme si to přečíst. Přesně tak, každý má nějaký názor. Každopádně asi nikdo z nás by takovou nechtěl. Mít ostudu na každém kroku, no nic moc. Nevím, no ale slešná by se, ale by se měla stydět. Zajímal by mě názor rodičů slešný, zda jsou šťastní, co jejich dcerka dělá, čím si vydělává. Jsem ve věku, kdybych mohl být jejím otcem, to je smutný, ty To je smutný. Tohle bych nikdy nepřekousl a takové dcery bych se zřekl. To je hodně smutný. Hle, podobnou situaci víceméně zažívali gejové. Pro kluka bylo za trest se svěřit v rodině, že je homosexuální, protože otec by to neskousl. a zřekl by se ho. Hele jako, sorry, na rovinu. Hmm, to se tebe dělá jenom špatnýho otce. Místo komunikace, místo probrání situace, tak jak jsme to řešili před chvilkou, se prostě radši zřeknu svoji dcery. Jsi fanoušek? OK, dobrý, moc dobrý. Mm -hmm. Jinak se na tvá videa moc rád podívám. Děkuji a krásný večer všem. Jo. Každopádně asi nikdo z nás by takovou přítelkyni nechtěl. Se baví o tom, že by nikdo z nás nechtěl přítelkyni, co má OF a... Mně by to absolutně třeba nevadilo. Já jsem dokonce svoji manželce navrhoval, ať si OF zařídí. A co? Že se vyfotíš? koupil jsem si tady nový spodní prádlo a je za to ochotný někdo zaplatit, cajk, jsou to prachy zadarmo, které leží doslova, když na chodníku, že nezvedneš, seš. Prostě línej je zvednout jenom, to je celý. A to nic není. OFK automaticky neznamená jako sexuální aktivity někde. OFK je only fans. Pouze pro fanoušky. To znamená extra content. Jaký je ten extra content ty uděláš, už je tvoje věc. A jako asi hodně lidí by nechtělo přílky, co má Mi Mí do studu na každém kroku, no nic moc, chápu ten pohled, nevím, no ale včera, ale slyšel by se měla stydět, zajímal by mě názor rodičů slešny, zda jsou šťastní, co jejich dcerka dělá, čím si vydělává, jsem ve věku, kdybych mohl být jejím otcem, tohle bych nikdy nepřekousal, takové co bych se zeřekl? jinak se na tvá vída moc podívám jasně. Ahoj, můj přítel se mnou šťastný, můžeš. Jasně. Bez komentářů, že to je v pořádku, řeknou se dcery, to je OK, jasně. Můžu napsat a zeptat se, moje rodina moji tvorbu zná. Respektuji ji, protože, protože zná i obsah. Respektuji ji. No tak. Asi nejsou úplně nadšení a respektují to. No prostě to překusli, že se jich chce dát, tak si řekli, no tak. Asi zase předjímáš nějakou situaci, si běžene to je další, další argumentační faul. To se nám začíná nějak hromaž, hromadit. Ty uh, se snažíš aktuálně vyvodit nějaký závěr ze situace, kterou vůbec neznáš a nemáš o ní vůbec ponětí. OK, pojďme dál. Lepší než kdyby na kdyby prodávala. E, Jelikož se věnují fotomodelingu už delší dobu, tak mají třeba i můj kalendář na zdi, který se prodával. On je rozdíl fotomodeling versus tvoje OF. E, jak víš, co má ona na OF, když e, ty si platíš její OF? -ko? Nebo. E, m, protože jako ono to OF -ko může být i jenom fotomodeling. Zase další argumentační faul. Nejspíš předpokládáš něco, o čem nemáš tak úplně jistotu. Ale snaží se to tady nadspat jako zavedený fakt. Jako čistě to, co je na tvém profilu, tak je hodně odhalené, takže se jenom dokážu domyšlet, co... Ano, domyšlení. Takže další Další zajímavý argumentační faul. Já jsem si to domyslel. Mně je to úplně jasný. Sibiřané, ty jedeš na řezi, ty jsi borec. Asi máš na OF, kde ty pravidla o té nahotě jako na Instagramu nejsou. Fotila jsem prádlo i bez OF, postupem času mi došlo, že jsou peníze pro mě navíc za tvorbu, kterou stejně dělám na OF, nejsem nahá, nemastupuji, nedělám nic víc než na Instagramu, jen tam lidi věnuj, jen se no. tam lidem věnují víc a bla, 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 bla okay. Cále, ale vytváří stejně jako na Instagram sexu. Aha, takže pozor sugestivní content, který Vytváříš sexuálně sugestivní content. Oh, a to je teď aktuálně problém. Hmm. Když se zaměřuje především na tvé uh, něžnější části těla. I když, když je člověk plasajs, tak dá se říct něžnější část. Intimnější části. Ale jako OF holky nemají intimní části, protože to není intimní. A, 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 a co to je? Jak to, že OF holky nemají intimní části? Kdy, Sibířana Sibiřané, Sibiřané, to je. Ty to sázíš jedno špatný za druhým. Tady vidím velký špatný. Ty jsi předpojatý, ty si domýšlíš a ty teď ještě navíc, což je ale absolutně nechutný, zhazuješ a dehonestuješ. ja Nevím, prostě víte, co myslím, jakoby. Průměrný Sibiřanu fanou. Víte, co myslím, jakoby. Mm -hmm, mm bílaj. Like. Máš, máš OF automaticky si nestudovaná, neumíš se živit prací, doma tě málo mlátili, tvoje děti se budou stydět. Bych neřekl, že je tady můj fanoušek, to je podle mě nějaký z mých vokálních fanoušků. Ano, každý to má nějak nastavené peníze nejsou v životě to nej, ale samozřejmě jak pro koho naše dvě dcery jsou na středních školách a mají to nastavené. Jinak chtějí vystudovat a živit se slušnou řádnou prací, tak jako čistě, když začneš prostě tvořit na OF, tak se nějak zaškatulkuješ a je že neděláš to, co ostatní holky si prostě na OF. Takže, Takže si na OF. Stigma. Aktuálně si všem holkám na OF přidělil stigma, i když tam některý mají jenom svý modelingový sety s tím, že třeba na Instagramu ukážou dvě fotky ze setu a na of mají celý set plus třeba fotky z backstage a tak dále. OK, tak to je další faul. Super, sázíš to. Hele, co půl minuty sázet argumentační faul je docela dobrý výkon. To se fakt nevidí ani u Čeklouda. Ten to zvládá tak co dvě minuty, když už není nic přestože je slyšná, nemusí dělat vůbec nic, přestože dělá hodně sugestivní content. A to říkám zase, viděl jsem jenom její Instagram, takže... Sugestivní content je žena sama o sobě. Pro muže. Když je pěkná, když se tomu muži líbí, je to pro něho sugestivní content. Sibiřané, ty seš, ty máš nějaký, nějaký sexuální problém? Nebo to na mě tak jenom zní, že... Jako prostě automaticky předpokládáš a všechno házíš do jednoho pytla? Se můžu domýšlet, co je na tom ofíčku. Uh, rozhodně, jasně, bla, bla, okay. Zase, můžu si jenom domýšlet, co je na tom ofíčku. To je jako, to je fakt zlý, toto, to, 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 je hodně špatný, toto je úplný extrém. To zatím asi, já jsem od Sibiřana ještě neslyšel nic horšího. My jsme ve dvou minutách 36 vteřinách, doslova a dopísmené, nám tady Sibiřan nahodil pět, šest argumentačních faulů to nebudu ti se dlouhé nebudu obhajovat přímo sebe. Vy víte, že většinu z toho vyvracím, mě prostě dostává to myšlení těch lidí a to, že tohle přesně se snaží dostat všem do povědomí, aby holky z OF dostali bídu. Já jsem to říkal už minulé, řeknu to znova, mě nedělá problém takový OF, mě prostě nedělají problémy platformy pro dost. Počkej, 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 ty si řekl, že je ti úplně jasný, že na OFku má takový makový fotky, že si to domýšlíš. Uh, ale najednou s tím nemáš problém. O OK, OK, dobrý, tak to je další, no. Pile, je potom nějaká poptávka a není to za mě špatné. Za... Hej, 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 prosím tě. Před chvilkou to bylo hrozně špatně. Teď je to vlastně OK, dobře. Uhum. Předpokladu, že se nevyužívají ti lidé, ať už teda ti kry. Hele, v tu chvilku, kdy ti někdo platí peníze, tak to čeká využíváš. Stejně jako donátor dostává streamy. Využívá a donátor dostává streamy. Já jsem kůň. Stejně jako streamer dostává donaty to čeká prostě toho svého diváka využíváš a on využívá tebe. On si tě platí, protože má skvělý content a já dostávám zaplacený, tak se snažím poskytovat lepší content. O, oh, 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 ty nám se svojí konzistenci sklouzáváš někde pod roztopený máslo. I tři, protože překvapení v odvětví pro dospělé, kde se točí filmy pro dospělé, tak hodně často ty holky, které to točí, po případě ti chlapi, co to točí, tak jsou doslova využívání a zneužívání. Nechut... Říká se tomu provedená práce a za to dostaneš úplatu, ano. Ty věci se dějou v biznisu pro dospělé, kde se točí ty filmíky. A nebo i ten koncový uživatel, aby nebyl nějakým způsobem využíván, což zrovna na ofiku se děje hodně, hodně, hodně často. Ale, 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 Přesně jak je v komentářích napsáno, two-way deal. Ty dostaneš nabídku a jsi za ní ochotný zaplatit, nebo nejseš? <kly> Speciálně v tomto případě to většinou bývá win-win. Chlapec zaplatí, dostane fotky. Je dopředu upozorněné, jaký fotky dostane. Jestli je z toho zklamaný, nebo přijde zhrzení, nebo přijde smazání iluzí v tom, že si myslí, že z toho bude něco víc, no tak to je hold smula. A už to je ten emoční natlak, emoční využívání, tvorba falešných vztahů a falešných. Ano, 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 jsme tam, jsme tam, jsme tam, jsme tam. Není chyba ženy, že si muž myslí, že penězi zvládne víc, než si jen koupit fotky na OF? Falešných nadějí, že za tebou přejdu, ale pošlím ještě peníze, já přejdu. Speciálně tuhle situaci jsem zažil u jedné české streamerky, já ji nebudu jmenovat, ale Borka dostávala 100 000 co A pak chlapec, který tyhle ty donaty posílal, zjistil, že ta holka má kluka. A najednou ji napsal, hele co, ono to asi bude znít blbě, ale já bych chtěl refund. Kdo si ten vztah vytváří? Jo? V naprosté většině případů dochází k tomu, že člověk, který platí, si myslí, že těmi penězmi vytvoří něco víc, než je jenom ten smluvní poměr nákupu a prodeje. Takže je to chyba toho, kdo si ten vztah vytvoří. OK, sorry, jako prostě to tak je, to je realita. Jo? Jdu ještě peníze, tohle třeba dělal. Kdyby ta holka měla OFK založený na tom, že řekne, hledám ženicha, tak to je něco jiného. To by bylo něco jiného. Tam podbízí vztah a pokud by s nikým do toho vztahu nešla, ze všech svých klientů, v určitým časovým nějakým sledu, třeba 2, tři, 4 roky, to je jedno, kdyby se prostě neustále furt dokola vymlouvala, že si nesedla, a s někým a že je to prostě celý špatně a tak to OFK furt jde dál, aby našla ženicha, tak to už je něco jiného, ale o takovým OFK jsem já zatím neslyšel, ale možná někde nějaký bude. Drew Tate ty holky, co měl pod sebou, tak tohle dělali. Tohle se mi hnusí, ale Zofikem jako takovým nemám problém. S čím mám ale velký problém, je, když ty holky si propagují přesně tohleto na Instagramu, na TikToku. Instagram, dobré, kdyby měla soukromý profil a pouštěla si tam prostě lidi, co vypadají, že mají. A... Aha, takže pokud budeš fungovat podle toho, jak řekne Sibiřan, že máš fungovat, tak by to bylo OK. Kdyby to tak náhodou bylo, tak to stejně OK nebude, protože proč? Protože by ti si Biřan řekl, no a co, že máš soukromý profil? I na ten soukromý profil se ti dokáže dostat dítě. A jak? Vytvoří si fake profil s fotkou dospělýho. Oh, že si Biřané, že by to tak bylo? Přiznej to, přiznej to. Aspoň 18, OK. Ale všichni víte, protože na tenhle kanál dělám videa ohledně těch slečen OF na TikToku, tak no víte, no, jaký no. content dělají na TikToku. Za mě to není content, který patří na TikTok. Jakoby. A, a... Za, tebe to není, za tebe to není content, který na TikTok uh, patří. Je jedno, že tam nějaká TOSK, asi evidentně podle tebe se to určuje, já to chápu. Podle těch pravidel tam taky nepatří, jenom prostě je lidi dostatečně nenahlašují, takže se to nemá, že ten robot to nezaznamená. Takže na TikToku je zakázaná nahota. Jestliže se ženská ukáže v kalhotkách, nebo třeba v krátkých šortkách, uh, jako short shorts, nebo v minisutni, a má podprsenku, to znamená, že veškerý, uh, dá se říct, primární i sekundární pohlaví znaky má zakrytý, tak na tom není nic špatně a proti pravidlům. Tím pádem je to za mě a myslím si, že za všechny zdraví lidi a zdravě uvažující lidi by to mělo být OK, ale podle tebe je to špatně. Dobře. Takže nemám problém s věcma pro dospělé, mám problém, když se to přenáší na platformy. Ty máš problém s věcma pro dospělé. A to velkej. Před si to řek. Úplně si dovedeš představit, co na tom ofičku má, a to je prostě ne, ne, ne. Pff. Kde jsou tomu vystavovány malé děti, a pak jim to prostě. Ale ta vymluva na malé děti, Ježíš Kruste, není snad na rodičích, aby kontrolovali dětem a filtrovali jim obsah, který, který se, na který se jejich děti koukají? Co? Je to taky na nich, že jo? Není to jenom na tom tvůrci. A jestliže ten tvůrce má třeba na kanále napsáno 18, tak jako tam začíná počáteční filtr a rodič potom nemá dovolit, aby to jeho dítě nezletilý tuplem nezletilý, koukalo na holku, která má na kanále napsáno 18+, plus, stejně jako já to mám tady na streamu. Na druhé straně by bylo docela fajn, když ta holka zjistí, že tomu e, jejímu odběrateli na TikToku nebo na Instagramu není 18+, plus, tak e, by toho člověka měla zabanovat toho uživatele, že jo? To je fakt, ano, tady, tady bych možná mohl trošičku souhlasit, ale na rovinu já si myslím, že 15 letý floutek se přijde podívat na fotky na Instagramu, které jsou zadarmo, ale rozhodně a který nejsou erotický, který nejsou sexuální, ale rozhodně na druhé straně nebude tím klientem, který si bude platit to OFK že jo? Je bezmoskéma. Zajímá mě, jak bude vypadat naše společnost třeba za 20 let, to mě zase zajímá. Další text, uh, ježimara, du, tady. Krásky. Sorry, nebudu točit už to nebo ale chci slyšet, co říká. Vyjadření, než udělám nějaký to video. Ale uh, chci vám hlavně říct, že. Na to si taky zareagujem, to nic, kamo, ale chci se reagovat i na tohle, že jo? A nepište, že to kvůli prachům, ty vole, není. Protože kdybyste viděli, jak extrémně te spadly reklamy, teď to reálně nemůžu ani dělat pro prachy, protože z toho žádné prachy nejsou. Samozřejmě, ano. Z views na YouTube nemáš žádný prachy. Mhm. Mm OK, OK, jasně. A proč to teda děláš? Protože tě to baví? Tak jo, tak dobře. Já to fakt, protože mě to baví. Protože konečně někdo, kdo se se mnou je ochotný hádat. Čel toho vlastně ani nebyl nějak jako profitovat třeba ze sibiřovaných fanoušků nebo tak. Když jsem na to reagovala uh, ze začátku, tak jsem čekala nějaký jakoby ohlas lidí, co jsou s těma jeho názorama. Ani jsem úplně jako nečekala, že na mě udělá. <laughs> se mi tady líbí fotka s přítelem. A reakci, on celkem mě to překvapilo. že minule říkala, že má přece velmi zdravý vztah. Ale já jí to určitě přeju. Uh, každopádně, uh, důvod, proč to dělám, já vám chci říct, důvod, proč vlastně na to reaguju a proč nad tím mm -hmm. ztrácím čas, protože. Nestrácíš čas. Ale jo, ztrácí čas. Mohla by dělat kopu jiných věcí, třeba jít do fitka, nebo si udělat manikuru, nebo se kouknout na film. Místo toho natáčí uh, nějakou pidi reakci, takže ano, ztrácíš čas, si co jiného bys dělala? Reálně. Co jiného bych dělala, než se věnovala úžaso skvostnému a velkolepému Sibiřanovi? Přesně. Jo, taky bych mohl dělat milion lepších věcí, ale aktuálně mě baví tě bávat tvoje teorie úplně na stíčku. To video mělo 7 minut. Pro tebe 7 minut ztráta času, nemyslím si. Jo, pro mě je kolikrát 7 minut, i pět minut, i 3 minuty ztráta času. A já pevně doufám, <laughs> že se stane to, co si myslím, že se stane. To znamená, že na tohle to nebudeš reagovat. Protože pro tebe taky budu ztráta času. Malý dosah. Moc moc práce s argumentováním. No a tím pádem to bude doufám naposledy, co já na tebe vůbec budu reagovat. Protože uh, validníma argumentama, co se týká holek, je tohleto dno. Jako mám i jiné věci na práci, ale myslím si, že o tomhle tématy... Tematich... Dostává to sedm minut. Neříkej, že jsi tak extrémně vytížená. To není o extrémní vytíženosti, to je o relevanci investice času. Můžeš dělat úplně jiné věci, které ti přinesou mnohem lepší uspokojení. Které ti přinesou mnohem víc užitnosti v rámci celého dne. I za těch sedm minut se dá stihnout třeba připravit těsto na buchtu, což bude rozhodně zajímavější pro ní i pro jejího přítele, než reagovat na zakuklenou. Na, abych, abych to řekl úplně korektně, na zakuklenou chodící argumentační chybu. Že pro tebe sedící, sorry. Sedm minut je ztráta času. V tématu chci mluvit a... Chci říkat i věci ze své, ze své perspektivy. Okay. Je jasný, že strašně moc lidí má na on negativní názor, ale já bych chtěla být zase ten člověk, co dostává lidem do povědomí, že... Uh... Prostě chceš lidem ukázat, že je to super, je to super. Ne, chce lidem ukázat asi spíš, bych řekl možná jenom to, že ne každá holka na Instagramu je šlejska. Mě, mě fascinuje, že když to je tak super, tak ty holky mají strašnou potřebu všem říkat, že to je super. Proč ty máš strašnou potřebu říkat všem, že všechny holky na Instagramu jsou šlajsky. Všechny do jednoho. Proč? Když ona nemůže, ale ty můžeš, nebo ona by neměla, ale ty jo, jako OK, dobrý. Dobrý. Tak lidi si asi nemyslí, že to je super, ale pokud to opravdu je tak super, tak proč je musíš přemlouvat, že to je super? A ten komentář včera to strašně. Eh, to, že řekne někde svůj názor a obhájí si svoji pózu a obhájí si uh, svůj názor neznamená, že někomu něco nutí, že je to super. Si další, další, argumentační fail. Pa, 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 pa. Mě tím mojím videem. Mě zajímalo, proč to tyto šlajsky mají potřebu tak obhajovat, když jsou spokojená, myslí si, že robí dobrý skutek. To, že někomu jdeš něco vysvětlit, neznamená, že se obhajuješ. Já tě tady aktuálně docela dost jako stírám, odhaluju tvý argumentační fauly a sděluju svůj názor. To se taky neobhajuju. To jenom na něco poukazuju. A ta holka, stejně jako ty, stejně jako já, stejně jako kdokoliv jiný ve společnosti, má právo sdělit svůj názor. To není sebeobhajoba. Sebeobhajoba by byla, kdyby říkala, víš, ale to OnlyFans je jako vlastně skvělý, taky bys to měl zkusit, protože a už to jede. To už je něco jiného. Ale to ona nedělá a doufám, že ani dělat nebude teda. Může být bráno i trošku jinak. Fakt uh, lidi můžou tvořit. Já třeba milou focení. Znám kolem sebe spoustu lidí, co miluje focení a baví je fotka. A je to pro ně prostě nějaký příběh. Je to pro ně prostě nějaký přivídělek a vl... Dobře, já nemám nic proti tomu, že to je nějaký přivídělek. Ona pořád tady... Jsi si jistý, že nemáš nic proti tomu, že to nějaký pře před, před chvilkou si řekl přesně opak zase jedno. Mluvím něco o prachách, ale já, já tady neřeším prachy, já tady neřeším, jestli tě to baví, protože v minulém videu to se dlouho docela zamotala na tom, ale mě to baví. Je dobře, já ti neberu, že tě to baví, já neberu, že, že jsou z toho peníze, cokoliv, já se dívám na to, jaké praktiky se používají na OE, jak se... Takže vlastně jde o to, že se bojíš, že ona by mohla mít nějakého pasáka OEFkovýho? jako že by třeba Kajumi mohl řešit um, její profil? O to se bojíš? Dobře. Manipulují ti muži a ženy a jaký to má dopad, že se normalizuje prostě to, že otevřeš TikTok, na tebe vyskočí prostě borka, která takhle vysíce ciáše A to je normální Ukaž. prostě na TikToku, Ukaž. je prostě. Hele, víceméně každé holce vysíce ciáše já jsem si ještě nevšiml o holky, které by se vznášely kolem uší, jako takhle pl, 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 víš heliový balonky. Tomu se říká gravitace. Ať je oblečená nebo není oblečená, pomáhá tomu dost podprsenka, CBQ, to je takový nástroj, který je pod prsama, proto podprsenka a poskytuje podporu tomu poprsí. To neznáš? Neviděl jsi to nikdy u, ani u maminky? Je to proti pravidlům toho TikToku, samozřejmě, ne, není. ale jako by furt to tam prostě je. To se na Instagramu. A ty holky to dělají? A... Nemusí to nezbytně být proti pravidlům. Kdyby to bylo proti pravidlům, nejspíš dostane bán nebo i to smažou a dostane strike, já jako, nevím úplně, pojď, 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 Když si pojď svůj ofík, to mě štve. Když byste si byli na ofíku a prostě dělali si tam něco, dobře, to mě nemůže mě to být více jedno. Ale pak jdete prostě na TikTok, pak jdete na Instagram a chodíte je. na platformy, kde ono to je zakázané, vy to stejně děláte a ještě k tomu to tak tlačíte malým dětskám. Protože jako Ano, hlavně malým dětskám. všecko je tam napsaný hashtag kidocontent, hashtag fairytale, hashtag pro Přesně, přesně Sibiku, protože přesně tahle ta sorta lidí je e, tou cílovkou na ofík. On totiž jde, zebere tatínkovi kreditku a pak nad tím leští tykadlo ideálně třikrát denně. Ty vole. Překvapení, většina lidí tam jsou malé. Hej, to je tak prostě zajetej, špatný argumentační faul a pomyslel někdo z vás na děti? Ty děti, víš, ale musíme se starat o ty děti, ach jo. ...děti. Ne, ne malé děti, <laughs> prostě do 18. To mě štve. Ani nemáme... Počkej, jak... počkej, počkej. Většina lidí tam jsou malé děti. Ne, ne malé děti, prostě do 18. To mě... Jo, no, jo, jasně. Ty máš tak velkou péči o lidi, ano, ano, ano. To Ani nemáme jakoby jinou platformu, kam by se mohli dávat fotky, kde jsme víc obnaženi. Uh, Patreon... O. No, jasně, pojď. Uh, počkej, mně teď došla jedna věc, kterou si vlastně tímhle tím. Patreon... Uh... Tak, počkej, počkej, poslechneme to celý. Patreon, OF. Počkej, mě to došla jedna věc, kterou si vlastně tím tím úplně zbortila celé, co říká, a ukazuje jenom, že lže. Ona řekla, že nemají neplatformy, kam dávat fotky, kde je obnaženější. Ano, obnaženější. Ale přitom říkala, že dává to samé na OF, jako dává na Instagram. Takže... Ne, ona říkala, že nedělá pornografii. Pozor. Takže? Které z toho to je, prosím tě? Takže očividně tam dáváš asi obnaženější fotky na ten OF. Tak tady nehrej, že tam dáváš jenom to, co samé na Instagram a více tam lidem věnuješ. Že... Ne, tak teď si sama přiznal, že tam dáváš obnažené fotky, takže... Aha, takže máme další argumentační fál. Z obnaženějších nám Sibířek udělal obnažené a je to... Předjímání, předjímání, no, to je velký problém, Sibířané, evidentně. Evidentně, já mám takový trošičku problém. Zkus poslouchat a nepřekrucovat to. Celou dobu, co tady říká, tak prostě Keca. Pak máš různé stránky pro dospělé. Mější, protože... No a pak máš ještě jiné stránky, ale z toho by nebyly penízky, že jo? Hero, hero, to nejde. A uh, pak a tam není problém s tou platformou vole OF, to už jsem v, říkal v minulém videu a ona to video nejspíše viděla, tak nevím, proč tady tohleto argumentuje, že není kam jí nám to dávat, o tom se nebavím. Po třetí zopakuju, protože některý, někteří lidi mají problém s tím chápat to, co já říkám. Mně nevadí platforma OF jako taková. Je to prostě nějaká platforma. Ale šlajsky ti vadí. Že? Mě vadí ty praktiky a mně vadí způsob propagace přes jiné sítě. Nejenom, že dělají něco, co na těch sítích pod podmínek se nesmí dělat, ale zároveň si to propagují skrz tak malé děti, teenagery do Ano, doslova, když na to řeknu zase znovu, teenager je ten, který je cílovkou pro placený profil. Vysloveně, protože teenager viděl samozřejmě nejvíc peněz. Kde se hrabe 40, 50 letý páprda, který je znuděný svojí manželkou a který se chce podívat na čerstvý mladý maso. Kam ten se hrabe s peněz má s ochotou si něco předplatit. <laughs> Bože Kriste, takový jiný teenager. To je finanční páka jako noha. Ano, přesně si bíku. Leda, že by ten teenager šel, ukázal to tátovi a řekl, hele, taky dívej, tohle bychom jsme měli doma. To můžete dělat na platformách, kde je to zadarmo. A o výhoda toho ovka je to, že to má už strašně moc uživatelů, takže máte tam větší možnost toho, aby to vidělo víc lidí. Na OF jen tak někoho jakože nenajdeš. Uvidíš tam jeho profilovku, to je všechno a podle toho si ti lidi nekupují to F. Ty lidi si kupují to OF skrze Instagram. ne. E, to taky není úplně pravda. Předpokládám, že stejně jako OF, tak Patreon, tak třeba Kofi mají možnost ukázat lidem vzorky zdarma, nějakou tu tvorbu, která je neplacená. A předpokládám, že stejně na OF, jako na Patreonu, jako na Kofičku a na dalších platformách funguje vyhledávání. A fungují hashtagy. Takže zase nemáš pravdu, Sibiřané. Ne? Skrze YouTube, skrze prostě nějakou jinou sociální síť, protože OF je podobně jako Twitch. Ty, když začneš streamovat na Twitchi a neděláš nic jiného, tak nebouchneš. Dobře. OK. Protože na Twitchi tě nenajdou ti lidi. Máš jednoho diváka, asi úplně na dně ty vole, úplně... Tak to by mě hrozně zajímalo, jak to, že Fety Pilou bouchl. <laughs> když vlastně jako dělal Twitch a na YouTube měl celkem nic, co lidi moc nezajímalo. Co, Sibe? A jak to, že mě tady stoupá počet diváků a jak to, že já o půl druhý ráno mám skoro 80 lidí online. Ach jo, to bude tím, že to zároveň s tím sipu na všechny sociální sítě. Ano, přesně tak, přesně tak. Přesně tak, akorát, že se jenom občas ve videu zmíním, přijďte za náma i na Twitch, ale jinak tady content moc jako úplně na YouTube nesypu na spodku stránky, kam nikdo nikdy nejde. Takže tebe nenajdou přes OF, tebe najdou přes tvůj Instagram, TikTok, cokoliv. Při... je, líbí se mně jedna věc, že si je zároveň jak vztahový specialista, tak, co jsme se i ujistili, velmi zkušený a zručný grafik, <laughs> tak evidentně i specialista marketér. To je dobrý vědět. Na Sibiřana se můžeš obrátit kdykoliv, cokoliv potřebuješ. Možná proto má kuklu. Co když má zlaté vlasy a ty bys si mu je chtěl vyškubnout? Hm. Dnes to se dostanou na AF. No a to je právě ta část, co mi vadí. Že tě najdu přes TikTok, kde takhle děláš ceciášema. Ne přímo tady, slečná, nevím. Tak a vidíš to? A teď zase, teď jsi byl totálně sugestivní a předpojatý zase ty. Kde ty děláš, teda té konkrétně ty, ale jo. Co to je za argumentaci? Co je tohle, toto za přístup pro boha? co dělá, ale minimálně na Instagramu, tam má prostě v podstatě nahé fotky. Je fakt ještě jakoby spoustu dalších věcí, které tomu mám říct, které třeba řeknu v tom videu. Okay. Ale taky bych chtěla ještě říct, že lidi by strašně chtěli vás dostat tam, kde chcou. A ty lidi prostě chcou, abyste spitovali svědomí, abyste si mysleli, že něco, co vlastně děláte rádi, tak je špatně uh, aha. a... Ale tady nejde o to, jestli to děláš nebo neděláš ráda, tady jde o to. Já tady říkám svůj názor a proč si myslím, to, to jak se to dělá, no. je prostě špatně a je to, dejme tomu, nemorální, jako morální, nemorální, nechci si tady hrát na někoho morální. Takže ženská, pokud není zabalená ve třech vrstvách jutového pytlu a ještě na sobě nemá ideálně třeba hijab nebo něco podobného, tak prostě je nemorální? V létě na bazéně ty se musíš cítit jako ryba ve vodě. Ani ho policistu. Ale sladkovodní a slané vodě. Ale prostě mě to přijde debilní volec, pato to skrz ty sítě, kde jsou ty malé děcka a vole takhle si to št... Pořád, pořád se odvolávám. Strašně se mi líbí a vždycky, když vidím ve tvých, když se dívám na ty videa, si byť, že ne, ty si vždycky vybereš jednu věc, na kterou se odvoláváš. V tomhle případě OF Holek jsou to děti, na které se odvoláváš. Děti. Děti. A co děti? ale ty děti, ale, ale víš, ten nemorální, protože děti, ale a přitom seš jenom předpojatej, zhrzený zhrzenej a argumentačně nekonzistentní a faulující. Jo, sibe prosím tě, tady, tady jak vidím ten machý komentář. Představ si to, že existuje nuda pláže. To bude si to představit. To vede si představit ten Saigon na ten Virval který by se kolem toho dal udělat. A co kdyby kolem šlo nějaký dítě a vidělo to? Uuu, to by byl hodně velký malér. Kepuje tě malým dětskem do hlavy a fakt mě zajímá, jak to bude vypadat za 20 let, pokud teď vole pěti lety děcko vidí celý TikTok feed, ty vole tam prostě kozia a pr... Celý TikTok feed? No, dobře. Je zajímavý, že já jsem dospělý jedinec, který se rád koukne na hezkou ženu a velmi často hezké ženy fotím. A nemám tohle plný TikTok. Naopak no, mám plný TikTok v uh, vtipných videí, animovaných videí, <laughs> videí ze psama. Hm, to je zvláštní, no. Sibé, podle sebe soudím tebe? Co? Co, Sibiku? Co? Co? Hm? Tak co? Jaký máš TikTok? Ženských. Mě to fakt zajímá, co z těch děcek vyroste. Každopádně to, že tebe to baví, to je Hej, on je normálně boomer ve svém věku, v 21, 22 letech, jestli by boomer. Boomer, mě by zajímalo, co z těch děcek jako vyroste. Eh, protože ty správné morální hodnoty mám já a moje generace. No to děláš srandu, ne? Po, já nevím, proč já mám potřebu furt to říkat. V minulém videu to říkala, že jí to baví dobře. proč ty máš pořád potřebu říkat, že to ohrožuje děti? <laughs> Víš, co všechno ohrožuje děti? Znečištění vzduchu. Díleři na ulici. Auta jedoucí po ulici. Táta, který se občas podnapije a nepůsobí zrovna so dvakrát výchovným dojmem. Gor videa na internetu. Mm. Ne dobře působící učitelka. Školník, který se ohání metlou. Život sám ohrožuje děti. Hele, hmm. a víš, co je ještě nejhorší? Že někde na světě nemají co žrát a co pít a ty tady řešíš takové stračky. A ty děti tam teprve v těchto zemích, ty jo, sibe doporučuji nějakou misi, tam ti bude dobře. Čím to má co společné? A ať držíte hubu a krok, ať jdete dělat tamhle někde zakazu třeba, nebo tohle. Já jsem deset let se starala o postižený a lidi tady prostě mi píšou, že třeba jsem nikdy nepracovala a tak. Přitom já vím, co to je fakt, fakt hodně těžká práce. A jsem strašně šťastná za to, že se teďka živím něčím, co mě baví. Gratuluju asi. spoustu dalších vizí, jak si Tak to je celý, co řekneš k tomu, že Borka se starala o nemocný lidi, o starý lidi, pracovala s lidma, ale teď dělá něco, co jí baví. Gratuluju asi. To je taky dost špatný argumentační fal. Možná proto si by řadne, že něčeho takého ty si asi nikdy neprošel, viď? Nebo se pletu? Dělat a prostě chci započít několik věcí příští rok, když tak uvidíte, tak prostě... Mně se hrozně líbí, když někdo něco takového týzuje, že mám strašné vize, jak být multimiliard account. Ne, nic takového netýznula. Zase se dopouštíš. Mě už to nebaví. Mě už to doslova se nebaví. Další argumentační fálu. Borka řekne, že má pár vizí, který by další rok chtěla uvíz do života. A ty už tady nadhazuješ. Sugestivně. Multimiliardář, víš ne? A už jdeme. Zase jdeme ji zhodit. Jdeme ji co nejvíc zhodit. To je tak špatný, tak marný. Už to slyšel tolikrát do tolika lidí, že já prostě vám to nikomu nežeru. O to vždycky někdo říká, budu lep, buď to třeba teď se čekal, domlouval ty vole, což doufám, že to vydá, bych na tom mohl na další reakci. A on tam říkal, že se omlouvá, že bude lepší, to už říkal čtyřikrát. Vždycky někdo uděláme tohle, to, tohle. Já bych taky mohl říct, že příští rok budu dělat to, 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 a že to bude obrovská, ale neříkám to, protože co, když to nevíde, ty vole. Mám hodně. Tak revealnout svý plány můžeš. To, že ty to neděláš, je absolutně tvoje věc. To je, to je každýho problém, jestli řekne, hele, já mám plány, já mám taky plány. Já mám spoustu plánů na další rok. A doufám, že to vyjde. A pokud to vyjde, bude to skvělá zábava. A kvůli tomu jsem teď aktuálně ksindl, který je ulhanej. Aha, dobře, ok, ok, píšu si. Způsobu, jak chci vydělat. <laughs> Očividně. Proto si na OF. Ty pro mě to Další. bum, hej, ty to tam sázíš jednu za druhou. Další zhození toho člověka. Doslova dopisné, ty se psychologicky si běžene dopouštíš něčeho. Co uh, už není ani level dehonestace. To je level ponižování. Hm, no jistě, protože si na OF. <laughs> Ten Borka si to sladpismene dělá, co chce. Nevíme, jaký má OF. -ko. Jestli tam má, nebo nemá nějakou erotiku, po případě něco drsnějšího, ale pro Sibiřana už je dopředu odsouzená, vina a rovnou daná na hranici a už pod ní hoří plameny. Ty jedeš, draku. Ty jedeš, ty Prostředek si vydělat a ještě mě to baví a prostě nevidím na tom nic špatného. No, a... Takže potom, co viděl to moje video, tak stále na tom nevidí nic špatného, tak to je tady asi problém, že neuvidí se na tom špatného. Ale ty přece proti tomu nic nemáš. Proti tomu samotnému, co ona dělá. Ty přece máš sibíku. jenom problém s tím, jak se prezentuje na Instagramu. Počkej, takže ty sám by si ty měl říct, ano, to, co děláš, není špatný, ale to ty neřekneš, protože podle tebe to špatný je, takže lžeš někde. To je prostě. A ještě aby viděla, kam ona to doslova dělá, jako jestli to vydělává třeba 50 tisíc, tak i kdyby na tom viděla, co je špatného, tak to stejně bude dělat, protože vole 50 tisíc za 50 tisíc, za to, že se vyfotíš. To je to, co se snažíme jako lidem říct. Já jsem třeba jeden z lidí, co se tím nenechá. A takhle Sibiřan vidí život. Jenom tu finanční, po případě postelovou stránku. Mm -hmm, pěkně, dobře ty, dobře to děláš, Sibíku, fakt skvělý, fakt skvělý. Držím ti palce zastrašit už strašně moc holek, vím, že přestává dělat ovko kvůli. Uh, jsem se podíval na její profil na Insta, pěkná žena, že na co se umí prezentovat jako žena, pro oko chlapa fajn. Může být. já jsem to ještě nečekoval, pak se podívám. K tomu, že prostě lidi a společnost uh, to mají brany takhle, že jenom si představíte a řeknete třeba, že máte to ovko, tak už prostě máte tu škatulku a už. A to přesně ale zařizuje Sibiřan a jemu podobní. Ano, máš škatulku toho, že děláš ovko, když děláš ovko. To dává smysl docela. Cip. No, sibiřané, tady je taková trošku jiná škatulka, kterou vytváříš. A to je, uh, seš šlajská, protože máš ovko. Budu se držet tvýho výrazu. Jo? prostě nezbavíte. A je fakt úplně jedno, a i kdybyste tam měli obrázky krajiny, tak... Ano, Halien taky mohl prodávat cukrový, ty vole, ale úplně to nedělal, že? To samé jako vy. Vy jste taky tam mohli prodávat obrazy a to, to se neděje. Proč dáváš příklad něčeho, co se doslova neděje? Ty? Protože přesně ty ten uh, příklad otáčíš do toho úplně druhého špatného extrému. No, neuvědomuješ si to, nevšimáš si to, necítíš to tak? Ne, to je dobře. Je skvělé, že jsi si sám sebou jistý, když už na nic aspoň někdo si je tebou jistý. Vole, 99% toho, což je jako reálně 99%, je content pro dospělé. Takže prosím tě, netrapuš se. Ale tak content pro dospělé nutně neznamená, no, tuplem, jako nech bejt, jo? Je to jedno, samozřejmě vím, že tam je z velkého procenta 99% to je, prosím pěkně. Hlavně jako obsah pro dospělé, to je jasný, protože to je necenzurovaná stránka. A řekněme si to ještě takhle, to, že 98% obsahu je obsah pro dospělé, neznamená, že přesně tahle ta holka dělá obsah pro dospělé. Ale tady jde o to, že chci bojovat za to, aby se lidem dostalo do povědomí, že to, má, to že máte off automaticky neznamená, že jste šlapka. Šlajska, když už. To je první věc. A druhá věc, prostě to. To už nebudu ani komentovat. Dobrý. To, že má holka OF, tak to se nese prostě ten stereotyp holky na OF, kterou si. Stigma. A ty to stigma moc rád a skvěle podporuješ. Než ti době představíš. Představíš si holku, která prostě hezká, snaží se spanicu vytáhnout love, ty a ze simpů a zároveň nic moc jiného asi nedokáže dělat. Ne, že by se ty spadnicu a ze simpu nesnažil vytáhnout views a tím pádem taky love si sibe dobře. Rád. A vidí, že tohle jsou lehké peníze, jenom za to, že si vyfotí zadek, tak to dělá vole. A z velké části může využívat slabších jedinců. Kde... Aha, takže když si otevřeš obchod s Ferrari, tak jdeš využívat bohatých jedinců, kteří mají slabost pro drahá auta. Takže seš taky vlastně šlajská, měl bys ten obchod zavřít. Mhm, je to chápu. Když si sedneš za pokladnu v Bile, a usmíváš se na ty lidi a největší fronty jsou u tvojí pokladny, tak zneužíváš taky slabosti jedinců, protože si jdou za milou pokladní, která se usmívá. Jo, to chápu. Ano. Kteří jsou ochotně za to platit. Pak jsou samozřejmě lidi, co prostě dobrovolně za to platí, jsou si vědomí té transakce, nenechají si na. Já si myslím, že v tu chvilku, kdy platíš, taky si je vědomí každé té transakce. Není člověk, který by si nebyl vědomý, že platí, když platí. Co to je zase si byřené tak? Kensat to, že uh, půjdu s tebou ven, když mi pošleš desítku, tak tomu nevěří, jasně, jsou tam takovýhle lidé. No ale pak podle mě většina těch lidí bude právě těch trošku mentálně slabších, nebo ne mentálně slabších, ale důvěřivějších, více osamělých, více panických. <laughs> Mně se strašně líbí, jak on automaticky fakt prostě uh, vytváří situaci. Předjímá situaci tak, aby mu to přesně zapadlo do konceptu šlajsky. To je skvělý, to je absolutně báječný. Jestli to dává smysl, to slovo. A že je, ještě vám chci říct jenom poslední věc, pak už musím do fitka, jinak to nestíhám. Každopádně, zbytek třeba v tom videu chtěla jsem. Ne, do fitka, takže pět minut, tady, co to čísto. Jakože, ano, když ti autobus jde, za tři min, autobus jde za tři minuty, tak pět minut je prostě moc. No, představ si to. To jsi taky nezažil nikdy? Ne, dobře, OK tak kvůli tomu nestihneš jít do Fitka, OK? Jenom ještě říct, aby se to snad nedotklo nějak lidí, co tam třeba dávají všechno. Mně to je fakt jedno a já to vůbec neodsuzuju, ať tam... Jste... A tak je, že to nemůžeš odsuzovat, když jsi nalév. Může. Úplně v pohodě by mohla. Úplně v pohodě by mohla odsuzovat po obsah, kdyby se sama obsahem nezabývala. Aha, že, Sibirene? U, ne, vlastně OFK je OFKO, máš stigma, jsi hotový, vyřízený, odepsaný, tečka. Lidi dávají po... je to jejich život, jejich rozhodnutí, jejich věc. Já znám spoustu takových tvůrců a jsou to za mě mnohem. Já taky. Mnohem pokornější a mnohem lepší lidi to tady, kdo se baví o tom, jak je kdo člověk, ty vole. Úplně jiný argument tohleto. To je taky ten argument, že proč točíš na něho? On je v realitě dobrý. tak to, to je super, že je v realitě do... Ne, tady se nikdo nezabývá tím, proč na někoho točíš. Tady se někdo zabývá tím, že je to sice pro mě neuvěřitelné, že to řeknu, protože sám tomu jako úplně nevěřím, ale možná situace tam je, že nějaká pnoherečka Sibíku nebo nějaký prnoherec bude eh, hodnotnější, co se týká názoru, Přístupu, pokory a soužití s okolím než ty sám. To se prostě může stát. Když ty rád saháš na kraje Gaussovy křivky, proč by nemohli ostatní? Hm, hm, hm. Zase? Zase sibe? To je smutný. Dobře, ale jakože já řeším to, co dělají lidi na internetu. To jsem jako Dominika Aladžia mi psali lidi, Ona je hodná strašně dobře, já jsem si jistý, že je fakt hodná. Přestože já vím, jaká je v realitě, tak já to nebudu komentovat. Ale já řeším to, co dělá na internetu a to, že si photoshopuje fotky na internetu, by mimo... To je hrozný problém, to chápu. photoshopovat si fotky, ty. Já osobně nevím o žádném fotografovi, který by vyfotil fotku a tak, jak ji vyfotil, tak ji bez jakékoliv úpravy hodí kamkoliv online. Fakt, jako ne, to se neděje. Ale kdo já jsem, abych tady probíral Sibiřanovo skill v, ve všemožných odvětvích? Prostě... Chodem, mám asi 10 fotek, které si vyfotoshopovala. Takže když někdo chce říkat, že si je nefotoshopuje, mám asi 10 fotek i s důkazama toho, že to je vyfotoshopované kde Ale Dominika nikdy neřekl, že si ty fotky nefotoshopuje, že se neupravujou. Ona oh, jenom řekla, že tam někde třeba utekla špatná, špatná úprava fotky. No. ale jo, OK, jasně, relevantní argument. To je něco, kolem čeho jsme zatím neprošli. Ty zvětšovala zadek, zvětšovala boky, zmenšovala pás. Takže to, že holky na OF jsou strašně hodné, dobrý člověk, to nikdo neřeší. Ne všechny, některý. A možný to je. Mě to je. Mně osobně by fakt třeba nevadilo, kdyby manželka měla OF. -ko. Možná bych s ní řešil, jaký obsah tam dávat, a tak dále, ale určitě by mě to nevadilo. Určitě bych z toho neměl Vánoce a neměl bych tady z toho mentální breakdown a neházel bych všechny do jednoho pytle. K tomu není důvod. Oni řeší, jakým způsobem zachází s těmi lidmi na OF. <laughs> Já myslím, že si koupíš drahý foťák a ten za tebe vše udělá. Tak samozřejmě, to je jasný, ne? Čím dražší foťák, tím víc peněz na OF. -ku tím předplatitelí vole, jak z nich tahají peníze a jakou propagaci si dělají skrze sítě a skrze to, že prostě ukazují vole na sítích, kde to ani nemá být dovolené, ale bohužel to prostě prochází takhle ciciáše aše vole a zadek. To řeší ti lidé. Nebo minimálně já tohle řeším. Než jde jaký druhý Tak možná by si z něj najít holku a zapíchat si. Možná by tě z podstatě těch, těch divných názorů přišla. Foutek tamhle na ulici, co vám ne, vás neumí ani pozdravit a potom vás někde uráží na internetu. Holky na jsou dobré, protože tě umí pozdravit, nebo to zase tohle je úplně mimo. Tady nikdo neřeší, jestli holky na jsou hodné ty vole v realitě. A je neslušný a spoustu... Jo, takže když. Lidi si tam jako obrací na sebe úctu a tohle já mám sama svou sebe. Dobře, toto je fakt z té, z té, strany, ze strany té holky takový trošičku sesný, úplně zbytečný. Kdyby tohle toto to vynechala, tak možná argumentačně by celý její video mělo trošičku větší hodnotu. Ale je zbytečně řešit, kdo má kde, jaký morální hodnoty. Jo, to je absolutně zbytečně řešit. To je totálně irrelevantní. Úctu v tom, že chci dělat dál něco, co mě baví. I... In... To není sebeúcta. Na... Dělat něco, co tě baví, není sebeúcta? Aha, dobře, OK. Jasně? že do společnost bude to je není sebeúcta. Jo, je. I přesto všechno, že si lidi myslejí, že to dělat nemám, já to dělat budu. Pokud to není morálně pochybný biznis, pokud to není prostituce, tak je to sebeúcta. Jo, prostě pokud to má nějaký meze a pokud tady holka nelže a dává tam fakt svý modelingové fotky, tak si udrží sebe tím, že necukne, ano? To je sebeúcta sebe. Špatně, protože já bych byla smutná z toho. Sebeúcta je, že si ceníš a vážíš si sama sebe. Mhm, mm no a proto dělá co chce? A jestli opravdu je její OFK počestné, jak tvrdí, tak je to v rámci sebeúcty. A akorát že podle tebe není, protože ty už si zdávno rozmyslel, co přesně na tom eh, OFK má. Ty už to víš, i když to nevíš že musím přestat dělat něco, co mě baví jenom kvůli tomu, že lidi si o tom myslí, že to je špatný. A moje sebeúcta prostě znamená něco jiného. Stejně tak jako. Ti lidi vždycky říkají, jak jim to je jedno, že mají dostatek sebeúcty, že jim je jedno, co lidi říkají, a pak vždycky dělají takhle desetiminutové storíčka. Tak to je něco jako ty říkáš, že ti OFK jedno, ale máš Ohledně lidí z OFK a ohledně OFK tolik videí, že se mě to ani nechce počítat. Není to úplně stejná situace, si Ne, samozřejmě není, protože ty jsi ty a ostatní jsou šlajsky. To moc neukazuje na to, že, bys, že by ti to bylo jedno a podobně. Co že z toho vlastně plýne jenom to, že. Další stodížko Že vás si potvoří v tom a děláte, co vás baví, i na úkor nějakých názorů společnosti. Dobrá message, dobrá message od holky. Asi prodavejte něco málo do nosu, ty vláce. Ach jo, asi běžan to zase skroutí do toho extrému. Ano, jak nečekané. Tak, že si lidi myslí, že to je nelegální. Však to je přírodní, ne? To je z toho. A jo, no, úplně přírodní to není, ty vole. Některé jsou přírodní. Že fakt hey. znám spoustu lidí, co to vzdává. Strašně předčasně spoustu věcí vzdává. No, Ok, vzdává to, to mě fakt mrzí ty vole, že někdo vzdává, se jeden den nafotíš ve 15 kostýmkách a máš za měsíc 200 tisíc. Mě to tak mrzí ty vole. A tam ani nejde o ty prachy. Ale, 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 ale asi jde evidentně. Jeden den se nafotíš v 15 kostýmkách a máš má, má z toho 200 tisíc. Tady asi dost jde o prachy. Mně to nepřijde, i když někomu řekneš argument, že v prachy nejde. Mně přijde, že o ty prachy jde docela hodně. Chytám. Já už jsem říkal pětkrát, do co jde, jestli do Rivaině jestli chcete vědět, co mě tam štve. Borka ve fitku. A někdo tam psal, že není plus size. Uh, Je plus size. Má to doslova i v Biu. Vidíš, to je prostě to, o čem mluvím. Má podprsenku, má kalhotky, má sitovaný punčochy. Má... Ah, aha, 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 že by nám to si Bířana tak trošku rozvrkočilo. Tady dám cenzuru. Borka tady síťky na ryby a vole krajky. Reakce na rea A to je problém. Je oblečená? Je oblečená. Splňuje podmínky sociální sítě. Je oblečená. V mnohem horší mě přijde Borka, která tak trošičku víc zneužívá pravidel sociální sítě třeba na Instagramu, kde, a to mi přijde jako trošičku víc závažný, kde je řečený, že nesmí být jadra odhalený. A ta Borka si vezme takový tý, to průhledný, úplně průhledný oblečení, úplně, a pod tím nemá nic, pod tím je naha a prostě všecko je vidět, ale je to legit. To mně přijde horší, než to, že Borka neukazuje viditelně nic, co by se dalo nazvat erotickým. Může mít erotický tělo, ale v tom případě by opravdu musela chodit v pytli, ale neukazuje nahotu. Já když se vyfotím v plavkách, a to jsem se už hodněkrát vyfotil v plavkách, na Instagram, tak jsem taky šlajska, Může být. Akci. To má 15 minut. To má 15 minut. Víte, co na to se podíváme zítra? Dneska je dva. seš, seš, seš narvaný argumentačníma faulama. Kdyby si na to šel neemočně, netvářil se u toho znuděně, tu holku nezhazoval, nepředjímal a bral to fakticky, tak to bude asi vypadat trošičku jinak. Ale tohle, to, co si předvedl, je prostě břečka, která jednoznačně říká jednu jedinou věc já si ty svoje důvody nějak prostě vyvařím k tomu, abych mohl tvořit takový reakční obsah. To celý. To jsou, jsme si tady spoustu věcí pozohýbal, upravil po svým, tak jako jsem řešil videa předtím. Já nemám potřebu nějakým způsobem tyhle ty holky obhajovat, simpit a tak dále. Do té doby, dokud jsou v pravidlech sociální sítě, dokud uh, jsou OK, tak mě absolutně nezajímají děti, absolutně mě nezajímají nezletilí, konkrétně jako fakt holku v podprsence a v kalhotkách, ten zletilej uvidí na milionu mnohem víc míst. Nechápu, proč třeba si tím pádem nereaguje na novu, na primu, na hollywoodské filmy, kde se takový ženské má jenom hemží. Nechápu, proč nereaguje na veřejný koupaliště, nechápu, proč nereaguje na nuda pláže, protože z, doslova jsme do s mnohem větší nahotou přijde ten člověk do styku na spoustě míst života, ať je starý, jak je starý. To se nebavím o hrách. Ale nahazovat to na styl argumentačních faulů s předpojatostí, s předjímáním a s ohybáním toho, co slyšíš, to je fakt jako blbý. OK, that's all. Uvidíme, co dál. Mějte se krásně, odeberat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, pokecat si. Čeknout mi kofi. Nejsem tam sice nahej, ale budu rád šlajska. Můžete si mě koupit. Moji pozornost. Mějte se krásně. Zatím, čau.